Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítejte u třetího dílu podcastu Obyčejně obyčejní. Jehož hostem je bývalý fotbalista německého celku FC Freiburg a v současné době uh, asistent trenéra B týmu Hradce Králové, Pavel Krmáš. Dobrý den a vítejte. Dobrý den. Já ještě takhle, na začátek hnedka veřejně bych chtěl ještě jednou poděkovat, že jste teda díky těm situacím, které se děli, hlavně teda díky tomu covidu, uh, stále nad námi nezlomil hůl a že jsme se teda konečně sešli. A my jsme se sešli hlavně proto, že vy vlastně z Broumova pocházíte. Co jsem našel, tak vaše kariéra začínala právě vlastně v Broumovském klubu někde kolem asi pěti, šesti let, jestli se nepletu. A to je pravdu. Bylo mi řečeno, protože už to samozřejmě nepamatuju, že na fotbalně dokonce přivedla mamka, protože taťka sám teda fotbal hrál taky a měl... Uh, úraz kolené, takže asi nechtěl, aby se historie opakovala. Nicméně, asi si myslím, že ve skrytu duše byl jako rád, že, že jsem ten fotbal samozřejmě začal dělat, ale takhle mě to bylo řečeno, že mě na fotbal na první trénink dovedla mamka. Jestli to je pravda, nevím, ale uh, je to pravda. Okolo no. toho 5. a 6. roku jsem začínal s fotbalem tady v Rumově a, a pak to šlo dál postupně. O, já jsem se teda taky dočet, že vlastně vás tatínek ze za začátku trénoval. Jo, jo, tak ono, ono vlastně teďka mě trénoval do nějakých 10-11 let. E, nejenom ono, ale byl tam ještě, že jo, tenkrát jsem začínal ještě, to už je teďka neboštík, pan Flek. to byl vlastně můj, řekl bych, první trenér Bromové, takže teďka se pak jakoby kolem toho vždycky dělal nějakého toho druhého trenéra, nebo tak to dělali tady společně s chlapama, pan Rusnák, pan, pan Lehocký, takže e, vždycky se kolem toho nějakým způsobem teďka v úzovkách motal nebo, nebo jakoby trénoval. A do té doby, než jsem potom přestoupil do náchodá, tak byl u toho vývoje od začátku. A jak to vlastně probíhalo? Vy jste teda říkal, že jste měl nějakýho trenéra tady v Broumově, tatínek dělal asistenta a stávalo se třeba, že vás tatínek trénoval i po tréninzích, nebo jakoby respektive doma třeba? <laughs> no, je hezká otázka. Určitě, my jsme jako rodiče jsem mě a sestře jako, řekl bych, věnovali dost. Ve svým volným čase s náma trávili hodně času a, ještě já si pamatuju, že vlastně s tátou jsem, jsme chodili na starý Broumovský hřiště, tyho kdy tam ještě byla škvára, takže my jsme chodili si s taťkou vlastně kopat na škvárový hřiště a, a přes cestu na tužák chodila mamka se kterou hrát tenis, jo, takže, takže e, e, takhle se mě táta určitě věnoval a, a, plus samozřejmě doma, doma, na zahradě a dokonce i doma, doma v baráku probíhaly fotbalové zápasy a, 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 spoustu jako věcí takových, možná dneska to bude takový úsměvný, ale, ale názoval mě prostě techniku, kde jsem musel vracet prostě balony ze vzduchu, placírky, žonglování a tak dále, takový, technické prostě technický dovednosti, takže v tom, v tom jsem měl takového podporu a, a, neustále, neustále dbal na to, abych, abych se snažil zlepšovat. A teď se trošku zeptám, doufám, že se neurazíte. Já totiž vlastní, z vlastní zkušenosti uh, znám v podstatě to stejné. My jsme totiž se Segrou závodně tančili, a z začátku nebo v těch úplných počátcích naše mamka vlastně nás nutila do trénu, no nutila, Ona nás trénovala ještě, když jsme přišli třeba z tréninku a já už jsem toho kolikrát měl plný zuby, už se mě nechtělo. Měl jste třeba stejnou zkušenost, že se vám třeba kolikrát už potom po tom klasickém tréninku doma nechtělo třeba, nebo že vás teďka trošku do toho donutil, řekl, pojď teďka budeme trénovat tohle, tamleto, to a vy už jste prostě toho měl třeba plný zuby? Hmm. Ani bych neřekl. Já bych, já ne, ne, nevybavuju si teda, že, že bych někdy jako měl jakoby pocit, že už se mě jako nechce, nebo že bych, já bych ne, nevybavuju si to, ale já jsem ten fotbal měl rád, e, trénoval jsem rád, e, bavilo mě to a nebral jsem to jako, jako povinnost ale jako koníček, mm -hmm. jako jo, a, a, a s podporou vlastně rodičů, Nebral jsem to tak, jako že to bylo něco, co dělat musím, ale co dělat chci. Takže možná, i když tam bylo něco navíc, tak jsem to bral tak, že se mě ty rodiče snaží ještě pomoct, mm -hmm. než aby to bylo jako nějaký nutný zlo nebo nějaká, nějaká povinnost, kterou musím splnit. Vy jste teda potom, co jste odešel z Bromova, přešel do náchoda. Uh, s tím by mě ještě zajímalo, kdy se třeba vlastně vyvinula nějaká první myšlenka, že se tomu fotbalu budete věnovat jako jednou tak, že vám to bude vydělávat, nebo že to bude ta vaše hlavní práce? Stalo se to někdy během toho přechodu z Broumova do Náchoda, během toho, když jste vlastně postoupil do toho většího klubu tady u nás? No, tak to už vám přesně neřeknu, ale určitě, určitě nastala doba, kdy jsem začal snít o tom, že bych si chtěl vyzkoušet nebo chtěl, že bych chtěl dokázat se probojovat nebo zahrát si první nejvyšší soutěž tady v Čechách, první ligu. Jo, ale jestli to bylo v 10, 11 letech nebo později ve 14, kdy jsem potom jako přestoupil do Hradce, já už si přesně nevím, určitě to bylo někde v těch letech, řekněme 10 až, 14, jako v, tomhle, době jsem možná začal snít o tom, že bych chtěl jednou dosáhnout rád první ligu. Takže to byl takový ten, taková ta meta, která která někde v těchto letech určitě musela vzniknout. Ale určitě jsem v téhle době nepřemýšlel tak, jako že bych se tím měl živit. Spíš to bylo takový jako sen, jako něco, co mě hnalo jako dopředu, že bych chtěl, jako že tam bylo spíš než to, že to, bylo, že, že, to budu dělat profesionálně, že to bude moje zaměstnání, že se tím budu živit. Spíš to dokázat si zahrát tu nejvyšší soutěž. Jo, takže asi, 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 takhle. Možná právě, ale i díky tomu snu jste se potom v roku 1994 přesunul teda do Hradce, Uh, kolik vám tehdy bylo? No, tak v roce 1994 mě bylo 14. Tak uh, to jste byl ještě pravděpodobně tady v Broumově, ne? To jste na tréninky dojížděl do Hradce z Broumova? No, to začátek tam byl takový. já jsem vlastně přestoupil uh, na poslední rok do starších žáků, to znamená, že já jsem ještě studoval tady v Broumově a to, bylo, to byla další věc. Uh, jezdil jsem vlastně do Hradce jenom na mistráky plus, dřív ještě byla doba, že se hrála každá, každou středu přátelské utkání. Mm -hmm. Takže my jsme vlastně státa mě vozil každou středu, což prostě za to zpětně musí jako opravdu, mu opravdu uh, hrozně poděkovat. Obětoval se a, a, každou středu jel se mnou do Hradce. Od tam z Hradce jsme měli nějaké přátelské utkání. O okrese Hradec, prostě jo, do 50 kilometrů se někde jezdilo, takže tam jsme jeli na zápas, ta se mnou, e, odehráli jsme přátelské utkání a zase domů. Takže to byla středa, takhle mě vozil a v sobotu jsme jeli na, na Mistrák do Hradce. Jo, tak to se jezdilo buď do Hradce, nebo když se jezdilo, tak do Teplice, do Ústí, do Prahy, do Budějovice, nebo už ani teďka nevím, jestli jako Byly to poměrně velké štreky, takže e, to táto tady tát jezdil taky se mnou takže ten se se mnou nacestoval víc než dost. A... Takže to jsem studoval tady takže... a trénoval jsem tady s dorostem, možná už i s chlapama dokonce, jo, to, to, tenkrát, když to tady trénoval, pan Vít, myslím, pan Kolarek, takže jsem chodil trénovat tady jako 13, 13, 14 letý, 13 spíš letý s, určitě s dorostem, ale určitě i jsem se zapojoval potom do, do, do tréninku, uh, nebo do, do, tréninku tady dospělých mužů a, a jak často jsem trénoval, nevím, jako s chlapama prostě to šlo, možná jsem si dělal i něco sám navíc a o víkendech jsem pak jezdil na ty zápasy do Hradce. No a když jste tady trénoval už jako uh, zástupce hradeckého týmu, brali vás trošku jako nějakou um, jako nějaký vzor, trošku jako víte, že, že vám třeba, že, že k vám třeba zlíželi? Protože vy, když jste se pak dostal, k tomu se dostaneme ale dál, když jste se dostal z Německa zpátky do Hradce, tak ve spoustě rozhovorech, ať už třeba s vedením klubu, nebo třeba i s tehdejšími hráči, jste byl považovaný jako obrovský vzor pro mladý kluky v Hradci. Uh, nastalo něco podobného už tenkrát, uh, když jste teda tady trénoval jako hradečák? Určitě ne, protože já jsem byl 13-letý kluk a trénoval jsem s, s 18-letýma klukama v Dorostu nebo s 30-letýma chlapama v jako. takže takže to byly spíš jako, se, že se mě zeptali, jako, že byli zvědaví, jako jak, jak, jsme třeba hráli, ale určitě já jsem spíš, to bylo spíš obráceně tenkrát. Já jsem zvířil mm. k nim, protože uh, jsem jako malý kluk chodil tady na, na všechny, že hrál v neděli, na všechny domácí utkání, takže jsem tam měl i Nechci říct vzory, ale, ale k určitým hráčům jsem třeba i, i vzlížil, nebo prostě jsem mě dávali góly za Broumov, tak, tak jsem prostě najednou jsem se na ně chodil dívat a najednou jsem si měl trénoval, takže, takže to spíš bylo jako v obráceně, než že oni by zlíželi ke mně, tak možná já v těch letech jsem ještě trošku zlížel k ním. No a když se bavíme o těch vzorech, když se začal hrát fotbal, měl jste nějakého fotbalového vzora? <laughs> no, tuhle otázku už jsem dostal jako moc krát. No, tak <laughs> já, já, jsem já jsem jako hrozně jako mladý. Uh, jsem obdivoval Pelého, jako jo, ale mm. to prostě Pelé to bylo možná protože já nevím ani vlastně proč, prostě uh, sehnal jsem si o něm knížku, kterou jsem několikrát přečetl a, sbíral jsem výstřižky. a, a vůbec jako, jako Brazílie, prostě fandil jsem vždycky, když bylo mistrovství tak Brazílii a, ale Peleho jsem měl jako rád, ale, ale ne, ne, ne proto, že by to byl můj vzor. Jako, měl jsem ho rád jako hráče, tak byl to nejlepší hráč všech dob, tak Měl jsem rád fotbal jako takový, takže jsem jako ty informace o něm, sbíral a, a tenkrát i, i, šoty, co byly na videu, takže to, na to jsem rád koukal, ale asi v pozdější době vím, že jsem jako začal obdivovat, nebo k komu jsem jako začal zlížet, tak, tak se mě líbil uh, Maldini. Paolo Maldini, tenkrát hrál v AC Milan. Tak, tak, v té době bych řekl, jako, že jsem si říkal tak Maldini, jako, že, jako, že, že, že dobrý. ale, ale Zpětně ani nevím proč, no, prostě, prostě, byl to hráč, který hrál uh, krajního obránce nebo vůbec v obraně. Ale vím že, vím, že jednu dobu jsem se jako víc na něj zaměřoval, tak to bylo asi to mě tak jako v paměti, že jsem ho jako nějakým způsobem, že to byl první hráč, který jsem jako začal jako trošičku víc jako sledovat. Jako mm -hmm. ten... No a vy jste se potom vlastně v Hradci, uh... Z té mládeže dostal do A týmu, jestli se nepletu, nebo minimálně do té profesionální soutěže. Uh, jaký to byl ten přechod? Z toho nechci se nějak dotknout, ale prostě z toho neprofesionálního do toho profesionálního prostředí? Jo, no, tak ono to. Ono to... Já jsem byl vlastně do 18 let, že jo, v Radci, pak, pak jsem to ještě měl takovou, takovou odbočku. Já jsem hrál, tam se dostal do A dorostu, takže jsme hráli Extra Ligu dorostu. A potom jsem teda, ačkoliv už tenkrát byl o mě zájem, jako nabízeli mě vlastně nějakou první profesionální smlouvu a, a, a že bych, jako, abych zůstal v Hradci, v mužích, do dobé mužů, tak já jsem tenkrát přednostně školu. Šel jsem teda do Prahy do školy, kde jsem, kde jsem hrál třetí ligu, tři roky záměru. A potom hrozně rád, jako vzpomínám, a to bych řekl, že mě hrozně moc dalo půlroční angažma u, ve Spartě B, u, u trenéra Kotála, jsme tenkrát postoupili do druhé ligy a ten rok mě strašně moc dal, jako strašně moc mě jakoby posunul fotbalově a vlastně už, už jsem se pohyboval, jo, ta, ta admira to byl takovej, řekněme, poloprofesionální klub, nebo, nebo spíš jako amatérský, když se za to dostávali nějaký, nějaký menší peníze, ale, ale ta Sparta B už, už přece jenom působila, nechci říct poloprofesionálně, skoro profesionálně, jo, samozřejmě Chodili jsme do školy, kluci měli zaměstnání, takže jsme trénovali odpoledne, ale, ale ty podmínky už byly velice slušný, takže jsem už na to byl takový jakoby, trošku předpřipravený. A, a potom teda to došlo tak daleko, že mě se i v té spartě jako dařilo, takže vrací si samozřejmě sledovali ten můj nějaký vývoj a, a tenkrát to došlo tak daleko, že že tehdejší trenér Uličný, který trénoval v Hradci, projevil zájem, abych, abych prostě nastoupil do přípravy s A týmem a, a od té doby se dá nějakým způsobem datovat moje působení v profesionálním fotbale. Ještě teda, abych pro posluchače upřesnil, tak pan Kotal, to je vlastně trenér, který pochází z nedalekého náchoda. Ano. A když se ještě vrátím k tomu, co jste říkal, tak jste šel do Prahy na školu. Ano. Já jsem se dočetl, že jste vystudoval matematiku a tělocvik. Ano. Pravděpodobně učitelství? Ano. Jak jste se k tomu dostal? Nebo nebo respektive, proč jste si vybral matematiku a tělocvik? No, tak úplně jednoduchý. Tak tělocvik mě vždycky bavil. A měl jsem k tomu nějaký, bych řekl, asi, nějaký předpoklady. Díky abych, sportu. Ano, díky sportu, takže. Uh, tam to bylo jednoduchý jako jo, tělocvik. Eh, druhý předmět, který mě ve škole vždycky hrozně bavil a, a, a šel mě úplně jakoby, sám od sebe, tak, tak, byla matematika. Takže já jsem s matematikou nikdy neměl žádný problém ve škole. No a pak samozřejmě se řešilo jakoby vysokou školu, jakou školu, no, takže tenkrát jsem říkal, no tak tělocvik, matematika mě bavila, takže se nabízelo jakoby to učitelství. Pak jsem si říkal, možná to není úplně blbý, protože ty školy budou, byly, jsou a budou, takže, takže by se to uplatnění mohlo jako najít v budoucnu, možná v kterýmkoliv městě. No takže eh, jsem si vybral ten tenkrát FTVS a eh, obor učitelství teda, dostal jsem se tam, kombinace tělocvik, matika, já toho nelituju. I když, <laughs> i, když, I když neučím. Jako. No mě spíš zarazila právě ta matematika, že ten tělocvik, to jsem si říkal, to budete mít asi k fotbalu, ale ta matika no, to pro mě byla taková trošku... Jo, tak jako spousta lidí je třeba překvapených, nebo, by to, nebo spousta lidí bych řekl, že má i nějaký odpor třeba k matematice, je to, je to bych řekl možná z vlastní zkušenosti, jo, protože ne každý má na matiku buňky. Jako prostě, tak, tak, to prostě je. Tak já ty buňky jako měl. Na druhou stranu musím říct, že vysokoškol, vysokoškolská, matematika a středoškolská matematika je nebe a dude jako. takže takže já, já, kdybych se dneska rozhodoval znova, tak už bych do vysokoškolské matematiky nešel taky. Ale, ale prostě zvládnul jsem to... Byly to nějaké hodiny jo, odříkání, ale, ale, dali jsme to nějak do kupy, protože jsme tenkrát nakonec to dostudovali jenom čtyři v tom, v tom našem oboru, a, takže jsme si jako i navzájem pomáhali a, a, ve finále já na to hrozně rád vzpomínám. Jako. A vy, když jste vlastně hrál za tu admiru a k tomu jste studoval, nebo respektive potažmo potom za Spartu, jak hodně se vám třeba myslela škola a právě ten samotný hm. fotbal? Hodně. To, to, jste musel být furt v jednom kole, to jste musel vlastně ze na trénink a z tréninku zpátky do školy skoro. No, tak jako dá se to tak skoro říct, protože jak říkám, tak ať na té admiře nebo i na té na tý spartě se trénovalo podobně, jo, tak tam jsme trénovali, já si myslím, že jsem měl jeden den v týdnu volný. já už teďka vám neřeknu přesně, mm -hmm. jak to bylo, jo, ale, ale možná jednou odpoledne bylo volný, ale tak, protože jsem byl na denním studiu na té vysoké škole, takže to probíhalo de facto vůbec ty první tři ročníky, jo? nebo první dva, první dva roky, to bylo takový to největší sejto kde to bylo opravdu intenzivní, že od rána škola do, do odpoledních hodin, tréninky bývaly od čtyř, od pěti, takže já jsem jezdil z, z fakulty, z Evropský, jsem jezdil 50 minut na admiru, prostě tramvají 50 minut tam, 50 minut zpátky, že tam, tam nějaký ten trénink de facto každý den, krom jednoho dne, o víkendy zápasy, takže pak jsem přestal jezdit i domů, do, domů jsem se dostal jednou za čas, rodiče jezdili za mnou. E, takže to bylo, to bylo intenzivní a, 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 do toho ta fakulta je bohužel, jakoby, ať je to fakulta tělesné výchovy a sportu, takže by člověk řekl, že že třeba těm sportovcům tam budou vycházet vstříc, mm -hmm. tak to paradoxně Úplně tak nebylo, jo? protože na té fakultě musíte absolvovat spoustu, abyste se mohl posouvat tak musíte, jakoby do dalších ročníků, tak musíte absolvovat spoustu povinných kurzů, mm. takže týdenních, takže ať to bylo lyžování dvakrát, ať to byly cyklistický, ať to byly gymnastický, atletický, kurz sportovních her, vodák a já nevím, prostě možná jsem ještě na něco to zapomněl, jako, tak to bylo třeba osmkrát, kde, kde jsem najednou já musel na týden zmizet a a když jsem šel za trenérem a říct mu, trenéře, já potřebuji si jako během dne tady udělat kurz a neukážu se tady, tak, tak to se neříkalo úplně příjemně a, a, jako rozumím tomu, že ani ty trenéři e, to jako nedělali rádi, ale co jim jiného zbývalo. Tak byl mm -hmm. jsem student, tak dneska to poznávám z pozice trenéra, když za mnou přijde student řekne, že má, že má kurz, tak, tak ho samozřejmě uvolníme. Ale, ale příjemný to nebylo, protože jsem na, na vypadl na týden z tréninku a, a, těm trenérům se to taky nelíbilo, takže, takže, to nebylo dobrý. A úplně, co bylo teda nejhorší, tak to byly samozřejmě soustředění. Jo? To, to, na to vzpomínám dodnes. Když jsme, jeli, kdy jsme jeli na soustředění, ať už s Admirou nebo se Spartou a, a oni ty, ty, soustředění, ať letní nebo, nebo to zimní, vždycky vychází do zkouškového období nebo převážně hlavně teda to zimní, to bylo úplně jako nejhorší. Takže v době v období jsme jeli na, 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 soustředění, kde se trénuje třífázově dopoledne prostě v terénu jste, jo, nebo odpoledne taky v terénu, nebo, nebo na hřišti a pak ještě jste v posilovně a, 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 do toho se potřebujete učit. Takže to bylo tak, že jste měl za den tři tréninky, kluci v 8 lehli do postele nebo v 9 a byli, prostě takzvané KO a, já jsem teda jako si měl s sebou skripta, učil jsem se a, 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 na to vzpomínám dodnes, jako na tom soustředění, protože jsem ty zkoušky chtěl mi, jako nechtěl jsem si to nějak přesouvat a mm. takže jsem to vždycky chtěl mít splnit, takže já jsem na tom soustředění se střela do dvou, do tří, prostě jsem šel na chodbu a učil jsem se prostě, takže, takže to vypětí a ten nápor byl, byl extrémní. Ani se zpětně teďka nedivím, že, že kolikrát že jsem byli zraněný, jako jo, protože, protože opravdu to, to, bylo hodně, dneska už se tomu jako zasměju, ale, ale bylo, to, bylo to až jako nezdravý. Teď, když se o tom bavíme, tak na jedné straně škola, na druhé straně ten fotbal, váš koníček. Měl jste někdy mezi tím čas vlastně i, když to řeknu hodně hloupě, na osobní život nebo na nějaký svoje zkusky, já nevím, s kamarády a tak podobně? Jo, no, tak jasně, tak to, to samozřejmě, jo, tak to zase takhle. Když chcete, tak si ten čas najdete. Takže jako, jak je to přísloví, kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, kdo tak hledá důvody. Takže když jste si chtěl najít čas na, na kamarády nebo na nějaký jiný činnosti, tak pokud jste chtěl, tak jste si ten čas dokázal najít a uspůsobit si to tak, aby abyste si to prostě našel. Tak jo. Uh, my jsme se teda začali bavit o profesionálním fotbale. Uh, tam teda se trošku přiznám. Vy jste teda profesionálně začal hrát ve Spartě. Ne. V Hradci. V Hradci. Ano. Uh, v Hradci, z Hradce jste pak cestoval do Sparty, ze Sparty dál do Teplic a potom do toho Německa. Ano když se zastavíme právě ještě u té Sparty, za uh -huh. Spartu, uh, jste měl tři starty v lize mistrů, jestli se napletu. Uh -huh. Jaký to je pocit? Nebo pro toho fotbalistů, já, nebo já osobně, když se koukám na ligu mistrů, tak to vidím jako takový to nejvyšší, co ten fotbalista může dosáhnout, nebo takový to, takovou tu největší soutěž, ve které se může zahrát. Jaký to bylo pro vás, když se kluk z Broumova dostane do ligy mistrů? Já tuším, že jste tam hrál tenkrát se Sevijou... A víc hmm. si nepamatuju. Hmm. Hmm. Uh, byly to tři utkání, máte pravdu, bylo to na Náciu Řím, uh, na Čelzí a na Bešik, takže Istanbul. Ale no, je, je to, jak bych vám to řekl, uh, vy jste to, jakoby řekl, uh, vystihl, že já, by, já to vnímal taky tak, že, že na té klubové úrovni už se možná jako nedá jako víš, dostat než do ligy mistru, jo? tak dobře, můžeme se bavit jako o tom, že se můžete dostat do nějaké soutěže zahraniční, Premier League, Španělská liga, Německá liga a tak dále, podle, každý podle, podle chuti a podle nějakých e, sympatií, ale, ale, jako na tým jakoby klubový e, pohárový úrovni, jako asi to vejš nejde, než, než do té ligy mistrů, mně se to tenkrát splnilo, bylo to neskutečné, jako jo, to, to, přišlo to jako blesk čistého nebe, já jsem se vlastně ocitl ve Spartě, Tenkrát se ještě Sparta hrála kvalifikaci, takže my jsme hráli, my jsme přestoupili přes Vardar z To byly strašně jako vyhrocené utkání, na to vzpomínám ještě jako dodnes. Když jsme tam byli, tak já jsem tenkrát teda seděl, nehrál jsem v základní sestavě, ale seděl jsem na lavice náhradníků a prostě my, když jsme šli do kabiny, tak my jsme tam tenkrát tři dva vyhráli, myslím, nebo dva dva a doma se vyhrálo tři dva, teď už si úplně taky nepamatuju, ale tam na nás lítali prostě Zapalovače, mince a různé věci. Takže uh, tam jsem se jako poprvé uh, setkal s, s, s takovou až, až jako fanatickou kulisou prostě těch těch fanoušků, uh, protože jako šlo o hodně peněz, jo. v té zemi už už pro ty kluby jde, o, o, jde o, hrom, o obrovskou prestiž, ale i o hodně peněz. A, takže já jsem vlastně přestoupil do Sparty a, a, a za měsíc. My jsme se uh, kvalifikovali do Ligy mistrů. No a, a, a tenkrát, uh, ani nevím proč, jako jestli, jestli tenkrát, jestli byl Jirka Němec možná zraněný a najednou to přišlo. No, tak uh, na Láciu jsem hrál pár minut, ale najednou přišlo utkání na Chelsea a, a, a trenér oznámil, že budu v základní sestavě, no, tak to ani nemáte moc čas přemýšlet, tak samozřejmě nervozita tam je, ale já to potom říkám, víte co, je to nádherný, je to, je to skvělý, ale, ale de facto neustále ty kluci potvrzujou, jo, že spousta lidí říká, ty to je úroveň, ten by to nemohl hrát, ale, ale je to jenom o té šanci, prostě se hmm. tam dostat a, a, najednou zjistíte, že že ty hráči, který, který vidíte v televizi a přijde vám to, že to je z jiného světa, tak, tak e, jako můžete, můžete, se s nimi jako nějakým způsobem měřit, jako samozřejmě ne individuálně, nejste na takový individuální jako výši, prostě, protože ty, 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 to se se potkávali s nejlepšími hráči na světě, ale my jako vůbec ty český, český, týmy to mají jako hodně založený na takový té tý týmovosti a na takový té soudržnosti a taktice a, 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 tam prostě se můžete s nimi měřit, jo? asi to samozřejmě není tak, jakože že pak můžete porážet nebo bodovat v každém zápase, ale, ale, ale je to v ten okamžit na natolik prestižní pro vás, jo, pro celý ten klub a, a možná pro ty velké favority je to, je to možná dojde k někdy k lehčímu podcenění, tak, tak, že najednou, my jsme třeba na té Chelsea hráli 0-0, měli jsme i trošku štěstí, ale uhráli jste 0-0 a najednou po tom zápase kdy před zápasem si říkáte, pochybujete, možná trošku zvládnete to, nezvládnete to. A nejde, stačí jeden zápas. Mm. A zjistíte si, jo, můžu. A dodávám to, jakoby jsem schopen. Jako, ano, vidím spoustu nedostatků, který, který, jako mám, že musím na sobě pracovat, ale, ale jsem schopen prostě obstát nějak jo, na nějaký úrovni. A to potom je jako nějaká, nějaký motiv k tomu, abyste se jako dál zlepšoval, ale ale máte ten prožitek, jsem schopen. Zeptám se hodně hloupě. Byl jste nervózní? Ano, určitě. Jo. Já, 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 já si myslím, že uh, jako určitý část nervozity je dokonce zdravý, jako jo, když, když jí ty nervozity moc, tak to samozřejmě úplně dobrý není, to pak je kontraproduktivní, ale uh, já jsem byl i nervózní vždycky trošku až do konce kariéry, i v Hradci, když jsem se vrátil z Německa potom do druhé ligy, tak taky jsem byl vždycky, troši, vždycky tam bylo takové to, to, vnitřní takový trošičku napětí. A myslím si, že to bylo takový jako dobrý, protože jsem jako vnímal, že, že o něco jde, jakoby, jo? Ž, že, že, by to nebylo úplně hostejný. Samozřejmě, že se časem naučíte s tím pracovat, když, když pak hrajete tu ligu opakovaně, tak, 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 se s tím naučíte jakoby vnitřně jako nějak se s tím zžijete, s tím pocitem a přijde vám to po určitý době tak trošku jako normálně. Mm. Jako jo. Takže vždycky, když něco poprvé, tak je to takový jakoby mimořádného něco, takže, takže, asi ta nervozita tam byla větší než obvykle, potom už bývala, ale, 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 zase na druhou stranu, kdyby tam nebyla, tak by bylo asi něco špatně. Ještě se zeptám, možná hloupěji, byl jste o to nervóznější tím, že jste hrál vlastně v tom zápase pozici třeba Stopera? No, já jsem ještě v té době Stopera nehrál. A když jsem hrál Ligomistru ve Spartě, tak jsem hrál pozici defenzivního záložníka, Aha. což možná bylo lepší, že jsem nebyl úplně, protože samozřejmě teď ze zkušenosti můžu říct, že vlastně pro mě takhle to vnímám já, hrát v obraně uprostřed obrany je mnohem větší zodpovědnost, než hrát uprostřed zálohy, mm. Protože protože prostě když uděláte chybu jako obránce, tak za váma už jenom brankář. Zatímco když uděláte chybu jakoby na pozici defenzivního záložníka, tak za váma ještě jsou furt ty čtyři obránci jo, a brankář. Takže ta zodpovědnost tam není třeba taková, jo, samozřejmě každý, kdo je na tak má nějaký svoje úkoly a má nějakou, nese zodpovědnost za to, co s tím míčem udělá, ale, ale samozřejmě ty chyby uprostřed zálohy, třeba nejsou tak často potrestaný, nebo nejsou tolik vidět, jako když je uděláte mm -hmm. na pozici stopera. Ještě když se bavíme vlastně o těch pozicích, vy jste měl možnost si vlastně oskoušet no vlastně všechny pozice. Jo, jo. <laughs> bych dokonce řekl, uh, že opravdu všechny, včetně třeba včetně brankáře. Brankáře jsem si vyzkoušel jednou v náchodě, uh, to bylo ještě v uh, žákovské kategorii, bylo to jenom jednou a, a tenkrát trenér říkal, že by bylo lepší tam pověsit hrábě, že, že ty by možná, možná, možná někdo někdy trefila, mm. že by jako zabránili golu. Takže uh, v té brance se to úplně nepovedlo, takže tam jsem měl teda zkušenost jenom jednu, jednu, jednu takovou jedinou. Ale jinak já jsem vlastně v Romově začínal <laughs> v útoku a postupně jsem se propadal v úzovkách přes uh, nějakého záložníka. Já jsem hrál uh, potom v náchodě, v raci, až do obrany. Tam jsem vlastně s tím jsem začal vlastně na admiře, ale pak jsem se, když jsem začal hrát ligu v raci, tak jsem hrál na pozici defenzivního záložníka. Jo? Takže já jsem začínal hrát ligu v raci, defenzivní záložník, ve Spartě defenzivní záložníka, až v Teplicích, kde jsem teda začínal taky defenzivního záložníka, ale jsem se postupem propracoval na krajního beka, krajního obránce a z krajního obránce teprve až do prostřed obrany a to už mi teda zůstalo až tam už jsem vlastně už v Teplicích jsem končil jako stopér a v Německu už jsem byl jenom stopér. A to bylo na váš poput nebo m, spíš na poput trenéra, že vás stahoval? Ano, tak jako... já, moje, víte co, tak já měl jsem takovou postavu, která mě předurčovala spíš jako hrát v těch, těch zadních řadách a navíc jsme se potom jako sešli eh, Dva hráči, konkurenti na, na jeden post, a trenér chtěl, aby, aby jsme hráli oba. Takže vlastně jednoho musel nějakam, nějakým způsobem někam uklidit. Mm -hmm. Takže tenkrát to bylo za trenéra Marečka v Teplicích, nebo štíka taky už bohužel. Tak ten mě poprvé postavil na kraj obrany. A já jsem mu za to do vděčný, protože, protože to si myslím, že to byl krok jakoby správným směrem že asi opravdu jsem byl předurčený hrát v obraně. Na druhou stranu musím teda říct, že jsem v té záloze hrál strašně rád a že jsem se tam dokonce cítil líp, ale bohužel jako hra, neměl jsem na to úplně e, fyzicky. Jo? Hmm. Ta, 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 ta hra u, v té záloze je prostě dneska bohužel o jako velice dobrý fyzické připravenosti, o nějaký kondiční úrovni a a já jsem prostě nebyl až tak na tom dobře, abych, abych to prostě byl schopen všechno jakoby oblítat a, a přece jenom v těch zadních řadách si můžete trošku spočít. <laughs> um, vy jste se bavil o té, nebo zmiňoval jste tu postavu, já teda abych se přiznal, tak i na život jste teda mnohem větší, než jako na fotografiích, <laughs> a, i s tou postavou se vlastně pojí to, že vás spousta uh, médií, spousta hráčů, ale asi i trenérů viděla jako hráče, který má dost převahu ve vzduchu. Vlastně všichni vás, nebo většina vás označuje jako dobrýho hla uh, hlavičkáře? No, tak asi asi jo, tak <laughs> Otázka, no, tak uh, víte co, já bych řekl, že to jsem dostal bylo mi dáno prostě jako opravdu dobrá odrazová schopnost, jo, od, od, pána Boha, prostě to mi sudíčky nadělili, takže já jsem opravdu byl schopen skákat jako hodně vysoko a měl jsem i, i k tomu dobrý timing, takže jsem si ten balon dokázal najít a dokonce, uh, jo, že ještě to vzniklo nekrát na takže já jsem jako opravdu málo kdy prohrál jako hlavičkový souboj v poli. Bavíme se o, o tom mm -hmm. v poli, jo. Ať, ať už to bylo obrané nebo útočnej, tak jsem opravdu ty hlavičkové souboje vyhrával. Dokonce kluci mě říkali, jakože, že lítám, prostě, jako jo, že jsem opravdu vyskočil a činil jsem nad všema. A, a měl jsem je takový pocit, jako, že opravdu se skoro až dokážu v tom, v tom vzduchu zastavit. Jako jo, nebo když se když se díváte na takový ty basketbalisty v NBA, tak jako, vám přijde, že, že jsou v tom vzduchu strašně dlouho. Tak já měl i stejný pocit jako, mm -hmm. jo, nebo stejnou takovou že opravdu se dostanu jako vysoko a, a těžil jsem z toho, určitě jsem tím letím na sebe nějakým způsobem, e, měl jsem ještě k tomu postavu, že nad přes 190 cm, takže už, už, jenom ta postava a plus ten výskok, dobrý timing, tak bylo těžký mě jako přehlavičkovat. Na druhou stranu, e, na to, kolik jsem, nebo jaký jsem měl takovýhle předpoklady, tak, tak si myslím, že jsem mohl dát jako v té kariéře mnohem víc gólu, takže jako, to, to mě možná trošku mrzí, že, že jsem nebyl... E, efektivnější a, a, možná neměl jsem takový ten správný timing a neměl jsem si ten balon v tom vápně najít tak jako, nebo neměl jsem tam takový, to, takový ten úplný hlad nebo to přesvědčení nebo takovou bohužel no, tak pár gólů jsem dal, jako někdo, někdo některý obránci to jsou rádi, když dá jeden gól tak... No v český lize jste jich dal devět, jestli jsem správně no, počítal. a mohlo by jich třicet třeba aspoň jako, nebo když to nebo... Protože jsem se jí, někdy jsem se i do těch šancí dostával a neuměl jsem to třeba úplně proměnit i, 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 i tou hlavou. Ale v tom poli jsem byl nepříjemný. Jako jo. To, to zase si myslím, <laughs> že, že uh, jsem jakoby na sebe tím upoutal nějakou pozornost a, a ty lidi jsem tím jako zaujal. Když jsme se bavili o tom letání, o těch hlavičkových soubojích, tak po přestopu přestupu do Teplic vás vlastně během jednoho zápasu hnedka asi po čtyřech minutách potkalo dost nepříjemné zranění. Vy jste si během toho hlavičkového souboje vlastně zranil v obě dvě ruce, respektive zlomil. No, tak to je, to je taková epizoda, na kterou nespomínám se zřejmě úplně rád, ale ale zase jo. E, e, spousta lidí mě tenkrát říkalo, že to byl nekoordinovaný pád. Já, já s tím prostě dodnes nesouhlasím a Uh, Mně se tenkrát stalo v utkání se Spartou. Byl jsem v souboji, v hlavičkovém hlavičko souboji s Liborem Doškem, který má nejen kolem dvou metrů. Vist, Libor Došek tenkrát vyskočil taky do vejšky, takže on sám byl ve vejšce, už prostě v obrovské vejšce a já jsem ho tenkrát ještě byl jakoby půl metru nad ním. Jo. Takže to bylo ještě v té době, kdy, kdy já opravdu jsem neměl žádný zábrany a, a opravdu, jak se říká, jsem skoro lítel, jakoby, jo. opravdu, že to bylo až, až, kolikrát jako neskutečný, co, co jsem všechno dokázal jako odvrátit od hlavičku. Takže já jsem se dostal prostě vysoko nad něj, ale oni Libor tenkrát e, jako zatáhl za dres a, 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 v tom vzduchu mě rozrotoval. Takže rozrotoval mě a, a, a když vás rozrotuje, no tak, tak prostě po hlavě dolů. Jako jo. Už jsem prostě nedopadl na nohy, ale, ale, ale prostě dopadal jsem na ruce a dopadal jsem na ruce před sebe a, a ty ruce prostě praskly, protože to byla taková energie a taková vejška a, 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 taková síla, prostě, že, jsem se prostě dopadal na ruce naprosto, naprosto, normálně, jako když, když padáte, tak, tak prostě je úplně přirozený půdový chování, že, že, před sebe dáte ruce, protože kdybych nedal ruce, tak jsem spadl jako na obliči. Mm -hmm. jsem dělal před sebe ruce, ale ty ruce to prostě nevydržely a, a, a praskly, no. takže uh, to nebylo úplně takový hezký, jak, takže tenkrát jsem hnedka ještě e, tu noc byl operovaný a, a naštěstí to dopadlo všechno dobře, i když ještě musel jsem pak na nějakou reoperaci, Vyradilo mě to skoro na půl roku, nebo až tři měsíce z, na půl roku, dá se říct, z toho vrcholového fotbalu. A já teda ještě musím dodat, že byl to možná i takový okamžik, kdy od téhle chvíle já jsem začal mít trošku respekt. Mm -hmm. jo, že už bych řekl, že už od té doby jsem nikdy neskákal a nešel do těch hlaviškových soubů tak uvolněný. Nebo šel jsem tam už s určitým respektem a s určitým strachem. Jo? A i když jsem byl pořád úspěšný a, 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 a vyhrál, tak už tam byl určitý blok. A uh, ten prostě jakoby zůstal tom tomhle zranění. I když všechno funguje tak, jak má a, a, a prostě zaplať mámu, to jako dopadlo dobře, ale, ale určitý blok zůstal a, a, ten jsem si nesel až do konce kariéry. Vlastně, co pak pro fotbalistu znamená, když je na půl roku jako vyřazen z toho vrcholového fotbalu? Jak byste to spíš asi psychicky vnímal, tuhle tu celou situaci? No, tak je to, je to jako, jako každý jiný zranění. No. Tak e, říkám, já jsem byl operovaný, takže potom nastupuje nějaká cesta rehabilitace, takže e, já jsem začal rehabilitovat, e, ty ruce se hojily poměrně rychle, jo, protože mám tam železa dodnes, ale bohužel teda tenkrát ještě to byl jeden nerv, byl nějaký utlačený, takže takže e, e, nefungoval prostě tak, tak, jak jsem měl, neudělal jsem určitý pohyby, taková jemná motorika mě, mě nešla, takže jsem musel na reoperaci, kde mě kde mě ten nerv znovu jako ve vojenské nemocnici uvolnili, takže potom jsem znovu rehabilitoval, cvičil jsem no a, a já jsem neměl nic s nohama, jo, takže já jsem se potom poměrně brzo, za tři měsíce zapojil, že jsem začal chodit běhat, možná jsem začal dělat nějaké přihrávkové cvičení, ale vůbec jsem nechodil do žádných kontaktů. A tohle to, to bylo, se mi stalo někdy v září a já jsem potom začal naplno, že jsem se do, do plného tréninku vrátil na začátku ledna do, do, zimní přípravy. Ale furt bylo teda v té, v té hlavě to, že, že nesmím na ty ruce spadnout. Mm. Tak, jo, to, to, bylo furt takový, jakože že, to nebylo zkoušené, ačkoliv už jsem rukama hejba, otočil, všechno jsem jako zvedal, ale ještě jsem na ně nikdy jako nespadl jako, jako ten náraz, jako, co se stane. Jako, jo. A pamatuju si dodnes, i v tom tréninku, to, to, chodit do těch soubojů a do všeho, tak jako hlavně abych nespal, jako jo. Mm. No až se stalo teda to, že, že jsme hráli ten kráv Přátelák, uh, to byl nějaké, myslím, typ ten, ten Sportliga, a najednou je tam ten zápas, jako jo, a, a najednou tam je takový to, že musíte, ale a ne, už přestanete se jakoby hlídat, a najednou jsem na ty ruce spadl, a najednou jsem na ty ruce dál, a najednou jsem na ně spadl, a nic se nestalo. A mm. to, byl ten, to, byl ten, moment, kdy jsem si uvědomil, jo, dobrý, můžu, Funguje to, vydrží to a, a začal jsem se zase věřit a, a začal jsem potom zase do těch soubojů chodit a začal jsem ty ruce používat úplně, naprosto naprosto běžně. Ale takový ten trošku blok z takových těch maximálních výšek tam jakoby trošku zůstal, ale, ale jako potom uh, ty ruce začaly, jsem začal. Přestal jsem mít strach z toho spadnout nebo někoho zatáhnout za dres, nebo se s někým přetlačovat nebo. Jo, protože i v tom vápně to kolikrát bylo takový, jako samozřejmě vědocený. Jo, mm -hmm. je, to, je to až strkanice různý a, a, a je to agresivní, že jo, takže, takže někdo ji dostanete přes ruce, že jo, protože se tam taháte. Takže, takže od té doby to prostě fungovalo. Pomohla vám během tohoto toho období i podpora vlastně týmu, protože já jsem se zase na internetu dočet, že vlastně téměř skoro hnedka po tom zranění za váma byl vlastně kouč a postupně začal chodit i celý tým, vlastně hráč po hráčovi. Pomohlo vám to po té psychické stránce? Jo, určitě, tak tohle, tohle, vám určitě pomůže, protože v tu ranou chvíli jste jakoby na dně, myslíte si, že jakože ten sport máte jako jako středobod světa, mm -hmm. jako jo, myslíte si, že, že, že to je to nejdůležitější na světě, což samozřejmě s nějakým odstupem času e, už samozřejmě vnímáte jakoby jinak, jo, ale, ale, tenkrát jsem to měl, jakože, že ten fotbal je, vše, je všechno prostě, takže, takže jsem byl zraněný a, a, a ta podpora e, nejenom týmu, jako jo, protože za mnou přišli kamarádi z, z, týmu hnedka druhý den po operaci ráno, trenéři, takže e, <kým> Ne, tak, to, tak to bylo velice příjemné, ale, ale už, už tenkrát uh, se byl se současnou manželkou, takže, takže i ona byla vůbec první, že, která, která za mnou byla, takže od té jsem měl taky maximální podporu od, od rodičů, takže to potom jako vnímáte, že uh, uh, že taková ta... Psychická, psychická podpora a když máte se pak jako velkou opří, tak je to strašně důležitý. No a vy jste se pak vlastně z Teplic dostal do té německé ligy, do toho Freiburgu. Pamatujete si nějak, uh, jak přišla ta nabídka? Nebo, nebo <laughs> respektive takhle. Já jsem čet, že tehdy skauti německý byli právě v Teplicích no. na zápase podívat se na jiného hráče. Přiznám se teda, že si nepamatuju jméno, ale že si shodou okolností vyhlídli právě vás. Jo, no, je to tak, no, co jsem se dozvěděl teda až, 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 po nějaký době. Já samozřejmě jsem potom hrál, teda, jak už jsem, už jsem vám říkal, že jsem, měl, že jsem měl sen, abych si zahrál někdy tu první fotbalovou ligu, tak, tak, ono to samozřejmě šlo postupně, takže nejdřív jsem jakoby z toho, když se k tomu ještě teďka úplně, úplně vrátím, jakoby udělám takovou odbočku, tak, tak hrajete někde tu extraligu dorostu, pak začnete hrát třetí ligu, a říkáte si, Ježíš, to je rychlý, tyjo, no, ale tak hraju třetí ligu. Jo. A zvyknete si na to, pak začnete říkat, Ježíš, tak kdybych teda někdy tu, tu první ligu, tak pak se do té první ligy dostanete a najednou jí hrajete, zvyknete si na to a říkáte si, je to super. Pak začnete snít, jako říkat si, Ježíš, Maria, ty by se mě povedlo někdy dostat se do nějaké zahraniční soutěže. Já jsem třeba vždycky jako říkal, třeba do druhý rakouský, kdybych se jako mm -hmm. do, dostal nebo někde naučil se řeč, jako a, a, a tenkrát vlastně přišla najednou nabídka z druhý německý, ale jak teda k tomu došlo, ještě abych, abych vám řekl, co jsem se potom dozvěděl zpětně po nějaké době působení ve Freiburgu, protože pak už jsem tam samozřejmě poznal ty skauty, a který mě to tenkrát vyprávěli. My jsme byli tenkrát na, na, na soustředění, my jsme byli tenkrát na soustředění v, v Rakousku a hráli jsme tam přátelské utkání. A tenkrát, co jsem, jak, jak říkám, jsem se dozvěděl až, až poté, Freiburg tvořil úplně nový tým. Jo, oni, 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 tenkrát nějak o gol, teď už nevím, jestli o gol, se stoupili z Bundesligy nebo o gol, jim chybil gol na to, aby z druhé ligy postoupili do první. Myslím a poslednou... si, že gol chyběl. Jsme gol do toho chyběl. Můžu ano, skočit. já si to myslím taky tak. Že gol jim chyběl na to, aby postoupili do, do Bundesligy. A, a, ten trenér, který tam ten, tenkrát byl Finke, který byl 17 let u týmu, tak skončil a přišel nový trenér. Trenér Dud. A tvořili úplně nový tým. Komplet. Takže oni, oni si chtěli vytvořit svůj vlastní kádr, no a tak, tak samozřejmě oslovali scouty a, a, a tak dále, manažery a, a, a tenkrát tam bylo nějaké doporučení právě na Martina Kleina, který mm -hmm. byl můj spoluhráč v Teplicích, stoper, tenkrát e, hráč, reprezentant do 21 let a jeli se na něj podívat, protože jsme byli v Rakousku, takže z Freiburgu to bylo kousek, nebo kousek tři hodiny, dejme tomu. <laughs> takže se jeli na něj podívat a, a prostě v tom utkání e, jsem nějakým způsobem je zaujal já, jo? což beru zpětně, jakože to vlastně nějaký osud opravdu, ale, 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 já to pak, už jsem tohleto vyprávěl i kolikrát, teďka říkám i, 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 klukům v kabině, jo? nebo teďka vlastně svěřencům, že já říkám, že je potřeba ke každému nejenom tréninku, ale ke každému přáteláku přistoupit na 100%, protože hmm. já nebych tenkrát k tomu, protože já, já jsem měl nějakou pozici jakoby v těch teplicích vybudovano už, už, za ty roky, jako jo, jsem, ale, ale já jsem tenkrát k tomu zápasu přistoupil na, tak jako jsem přistoupil ke každému zápasu, jo, takže a možná i proto mě třeba i ten fotbalový pán Bůh odměnil, jako kdyby to byl, hrál jsem to prostě na 100% a, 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 tím, že jsem to hrál na 100%, tak, tak jsem možná toho, kdo se tam byl podívat, oslovil, protože kdybych Tenkrát řekl, no, tak teď se mi nechce, nebo já nevím, jsem unavený, nebo. Tak bych ho, neusnul, tak bych ho neupoutal. A nikdy bych se do toho Německa nedostal. Jako jo, takže, a, dostal, a vybrali by si místo mě někoho úplně jiného. Takže já vlastně tím, že jsem k tomu přistoupil se vším všudy, tak a nevěděl jsem, že, že někdo se tam měl podívat na toho mého spoluhráče, tý, jako, Ale prostě jsem k tomu přistoupil tak, jak jsem k tomu přistoupil. A tenkrát jsem oslovil teda toho dotyčného skauta, takže ačkoliv jeli, oni se jeli podívat na, na, něj, tak si vybrali mě. Takže pak jsem se ještě dozvěděl, protože jsme tam hráli ještě další přátelák, tenkrát proti Hoffenheimu, to, to, to ještě byl tenkrát Hoffenheim ve třetí lize, ale tak oni to mohli aspoň srovnat s německým fotbalem. Takže se jeli pak podívat už na to druhé utkání, ale to už nejeli na něj, ale na mě. Mm -hmm. To jsem, jo, tak, e takže si to mohli porovnat, protože tenkrát Freiburg byl ve druhé lize, hráli jsme s třetí lígou v Německu, takže si to nějakým způsobem porovnali a, a pak to nabralo strašně rychle spáť, že my jsme se vlastně z toho, z toho uh, soustředění vrátili a já už uh, na cestě, na zpáteční cestě mě najednou volal můj agent tenkrát a říkal mi, že, že má o mě zájem Freiburg a, a, a že by, že to jsem se právě dozvěděl i, že se tam na mě byli podívat nebo respektive, že jsem je v těch utkáních a, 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 že to tak daleko, že, že se mnou chtěl uzavřít smlouvu. Jako takže, takže to nabralo strašně rychle spát. My jsme se vrátili ze soustředění. Já jsem ještě odehrál jedno mistrovství utkání za Teplice a, a, a potom utkání jsem letěl do Freiburgu podepsat smlouvu a, a, už jsem tam de facto zůstal. Po tom, co vám agent zavolal, bylo to pro vás bezmyšlenkovitě bez se jako rozmyslet na to říct ano, nebo No, to, to byl, to, jako to byl to šok, jako jo, tak já jsem samozřejmě strašně mile, mile překvapený a, a, najednou jsem jako byl úplně jak ve snu a teď, teď najednou jsem jako nevěděl vůbec, byl jsem z toho takový strašně překvapený. E, takže, ale říkám, ono to navrlo strašně rychle spát, takže samozřejmě jsem každý den na to myslel, nikomu jsem to neříkal, protože to tenkrát jako ještě bylo, nikde v týmu jsem to neříkal, tenkrát jsem to probíral s, s, s manželkou a s rodičema a, a říkám, pak, pak to bylo prostě do týdne, já jsem byl ve Freiburgu s podepsanou smlouvou a, a, a říkám, kdyby mě někdo řekl, že, že během 14 dnů je něco takového možné, tak, tak bych mu nevěřil. Mm -hmm. jako, takže to bylo opravdu strašně rychlé, ani nebyl vlastně čas moc na nějaké rozlučky, na nějaké přemýšlení, prostě to přišlo, a, a jeho to tak bylo jako. Z mého pohledu po tom, co jste tu smlouvu podepsal, tak pak začaly ty největší starosti, protože jste se vlastně z Čech musel přesunout do Německa. Jak tohle všechno probíhalo, nebo třeba i jak náročné tohle všechno bylo, co se týče hledání nějakého bydlení, hledání nějakých úřadů, kde si necháte přepsat všelijaký jaký papíry a lejstra a tak podobně. No, bylo to rychlé, <laughs> jak říkám. Jo? Tak tady v Čechách nebylo na nic čas, takže. My v teplici, co jsme bydleli, tak e, manželka tam ještě pracovala, takže tam měla nějakou výpovědní lhůtu, než potom přijela za mnou. Takže e, ta vyřídila veškerou administrativu tady v Čechách, ukončení bytu v teplicích a tak dále. To všechno, to všechno, všechno tenkrát e, oblídala ona. A já samozřejmě jsem naložil auto, kufr v zadní sedla všechno plný a, a, a jel jsem do Německa. E, přijel jsem. Přijel jsem na hotel, dostal jsem adresu na hotel, takže jsem přijel na hotel, kde jsem se ubytoval. Druhý den přespal jsem, druhý den jsem měl oběd s trenérem a se sportovním ředitelem tenkrát. Za pať pámbu jsem byl jazykově relativně vybavený, protože jsem uměl anglicky, nebo uměl, domluvil jsem se anglicky. A německy to nebylo nic valného. měl jsem dva roky jakoby němčinu na škole, ale, ale to bylo na střední a, a tu jsem tenkrát už potom nějakých deset let nepoužíval, měl jsem tam takový ty základy, takový to ich bin, du, bis, ich habe, rhat, takový ty, opravdu ty, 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 ty základy, jo, ale nebylo to na, na úplný domluvení. Ale tak s tou angličtinou jsem se nějakým způsobem domluvil, odpoledne jsem šel na trénink a, a pak samozřejmě Uh, jako co se týče toho fotbalového, tak to bylo rychlé, jako jo, tak t -t -t tam má představy v kabině a, -a, -a tam to jde rychle, tam ty, ty, -ty spoluhráči jsou na tohle to zvyklí, je to takový, je to běžný, že přijde někdo nový, tak, tak prostě se začlení a, -a vůbec v tom Německu je to, je to, takový jako, jako multikulty prostě mm. ze všech různých koutů světa, takže tam je to vůbec jako skoro, skoro nic mimořádného, prostě, že přijde nový hráč od něku jiného než Německa. Ale potom takové ty věci ohledně bydlení, tak mě tenkrát v Freiburgu měsíc platil ubytování na hotelu a, a oni tam mají lidi na to, který, který mě pomohli uzavřít veškeré pojištění, uzavřít, najít byt, udělat, já nevím, si konto bankovní a, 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 nahlásit, já, nevím, už nevím, co všechno to obnášelo. Jako jo, potom, tak, takže, na to jsem měl tým lidí, protože jsem, to, samozřejmě jsem neviděl nic, kde je samozřejmě, nevěděl jsem, jak to funguje, na to, abych si zařídil takové věci, tak jsem nebyl jazykově vybavený, možná jako lámanou angličtinu bych se domluvil, ale německy určitě ne, takže v tomhle to mě samozřejmě pomohl pomohl ten klub, který na to má lidi a, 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 a který prostě vám v tom pomůžou. A já jsem teda dostal hnedka od začátku, tak jako každý cizí hráč, učitelku nám byla přidělena, která nás učila e, německy. Já jsem to, to, využíval poměrně intenzivně, protože jsem si říkal, že mám vlastně možnost se zadarmo naučit e, německy, taky, takže jsem měl dvakrát v týdnu hodinu, hodinu, hodinu němčiny. A strašně rychle jakoby, se dostanete do té řeči, nehledně na to, že já jsem jako nějaký lehký základ měl, takže mě se to, to jako, o to učilo lehčejí. Samozřejmě nejdůležitější bylo naučit se ty, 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 ty fotbalový, fotbalový pokyny, aby, aby si člověk mohl komunikovat se spoluhráčem a nářeští, aby, aby chápal aspoň to základní, co po něm chce ten trenér. A, a, potom takové ty, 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 věci do toho běžného života, tak, to už potom jde rychle, protože jakmile jste v tom prostředí a neslyšíte nic jiného než Němčinu, tak, tak to jde rychle. E, rozumíte poměrně rychle, mluvit už je, už je samozřejmě horší, ale, ale když mluvíte, tak e, všichni mají jako nějaké pochopení toho, že jste, že jste cizinec a, a odpouštějí vám takové ty chyby, takže já jsem se vůbec nebál mluvit. A, postupem času i, i, ta Němčina si myslím, že se mě jako zlepšila natolik, že, že jsem se byl poměrně schopen dobře plně domluvit. A to mi my, myslím zůstalo do i když eh, některý slovíčka se vypadává, ale, ale, když pak s někým komunikuju, tak, tak, se poměrně rychle do toho dostanu. No a, a pak, už, pak, už, to jde rychle. Jako, tak... Byla tam zase ta nervozita, jako jak, jaký to bude to přivítání v cizí prostředí a tak dále, ale to prostě přijde a, a, a takhle se luskne a ani se nenadějete a, a jste prostě v tom týmu a jste tam začleněné a, a snažíte se fungovat na maximální úrovni a, a plnit to, co máte. A jaký teda to přivítání od samotné kabiny bylo? Protože vy jste teda říkal, že jsou na to zvyklí, že, že to teda asi mají častěji, než to máme tady u nás v Čechách. Je... A, pardon? Ne, já se mluvám, že jsem sám na to skočil, ale chtěl jsem říct, že to přivítání je mnohem, paradoxně mnohem jednodušší než tady v Čechách. Jako jo. Protože to přivítání je takový, že přijdete do kabiny, kde, kde kam mě teda přivedl ten krátku tak přijdete do kabiny, tak, takže se pozdravíte, ahoj, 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 tak ty hráče třeba neznáte jménem, ale potom přijde trenér, Tady vás představí oficiálně, včetně, včetně sportovního ředitele. A to bylo více všechno. Mm. A, ani nic víc, nic míň. Tady v Čechách je tohleto podobný. Samozřejmě, když přijde hráč, tak většinou když přijdete do, do týmu, když jsem přišel do Teplic, tak, tak jste těm lidem rozuměl. Jo? Tady, tady, jsem jako přišel a byla tam ta jazyková bariéra, nebo v vozovkách jazyková bariéra, tak já říkám, já jsem byl schopen se dorozumět. ale, ale tím to končí. Tady v Čechách jsou zápisný, když to tak řeknu, kde prostě musíte zpívat, platit určitý sumy prostě jako do, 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 do týmové kasy, prostě to jsou takový, takový prostě pravidla, jakoby jo, interní té kabiny a, a je to všechno mnohem, protože potom zpívat před celou kabinou, hmm, jako úplně nic příjemného není, jo, tak nic takového jako v Německu není, jako, jo, prostě tam vás jenom představili a, a tečka, a, a tady prostě musíte zpívat a a, a to, to, jsem byl jako nervózní, jako jo, to, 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 musím říct, že jsem byl víc nervózní skoro než, v Německu, jako jo, že, ale, ale, tak je, po této stránce to bylo, říkám, jako relativně, relativně jednoduché. No a když jste tam vlastně byl poprvé, nebo třeba i po tom prvním tréninku, byl někdo z těch tehdejších hráčů, s kým jste si padl do oka, s kým jste třeba navázal uh, nějaký dlouhodobější přátelství? Po případě třeba někdo, kdo vám uh, ten Freiburg jako ukázal, kdo vám řekl, uh, když to hodně jako vyženu do extrému, třeba, já nevím, tady je dobrá restaurace, tamhle třeba chodíme s klukama si odpočnout a tak podobně. Já jsem měl velkou výhodu ještě v tom, že, že tenkrát, když já jsem přišel do Freiburgu, tak tam působil jeden Slovák, mm -hmm. Henrich Benčík, takže a bylo to opravdu jak, jak nějaký osud, jo? Že, že, já jsem našel bydlení naproti němu, jo? takže my jsme, my jsme bydleli 20 metrů od sebe, On měl, takže ten ještě navíc mě v těch začátcích, když jsem byl jakoby v Ouskech a něco jsem nevěděl, tak on ještě pomohl, protože on už tam byl já nevím kolik let. Takže on, se, takže on, on mě právě ukázal, kam, kam se chodí na jídla, kam chodit na jídlo do, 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 do restaurací, kde když jsem si potřeboval, já nevím, vy, vyřídit telefon jako mobil, prostě uzavřít smlouvu, tak šel se mnou, pomohl mi. Takže v tomhle to mě byl jako hrozně nápomocen, měl hrozně fajn manželku, která, která nás, mě, protože ty první dva měsíce nebo dva jsem tam byl jako bez manželky, takže mě, mě často brali k sobě na oběd, jako, jo, na kafe, takže to bylo takový, takový hrozně fajn. A uh, takže po této tý stránce mě on jakoby zasvětil jakoby do toho života ve Freiburgu, kam chodí kluci, fotbalisti, takže jsem tam, takže jsem, víceméně jsem byl jeho jakoby, takový parťák a, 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 chodil jsem víceméně všude s ním. Jo. takže to bylo, to bylo takový trošičku ulehčení a, a takový, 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 bonus pro mě. Udržujete s ním třeba nějaký vztah dnes? Ne, bohužel ne. On teda potom po roce, myslím, s Freiburgu došel, tak ten krávil byl ve Frankfurtu a pak ještě, tak to jsme poměrně dlouho jsme jsme byli v kontaktu, i říkám i s tou manželkou, tak to bylo takový fajnový, měl dvě děti potom, tak jsme se relativně dlouho ten kontakt udržovali, ale teď to jako úplně vyšumělo. no vlastně v médiích hodně probíraná událost, co se týče vás ve Freiburgu, byla Evropská liga v roce 2012, když jste se vrátil zpátky do Liberce, kde jste teda nakonec remizovali 2-2. Podle médií se vám v Liberci nikdy moc nedařilo. Až vlastně teda s tím Freiburgem, když jste teda tuším dával i první nebo druhý gol? Ne? My jsme 2-2 my jsme, jsme hráli doma s, s, Libercem a v Liberci jsme 2-1 vyhráli. Aha. Jo, to bylo trošku opačně, já jsem, já jsem teda gol nedal, já jsem právě gol zazdíl, jako. Já jsem, já právě, ne. já jsem právě z některých stránek, já jsem totiž ještě včera večer jsem si to hledal ne, ne, a já ne. jsem to teda nějak my asi jsme, my jsme, my, jsme, byli tenkrát, jakoby, já jsem to úplně nechtěl, jako jo, my jsme teda postoupili do Evropské, ne, že jsem nechtěl postoupit do Evropské lidi, <laughs> ale my jsme tenkrát s Freiburgem postoupili do Evropské ligy, ale já jsem nechtěl, aby nás nalosovali do skupiny s českým mužstvem, protože Protože jsem si říkal, jako za prvý, Českým už to znám, mm -hmm. jako, takže, takže s, německém, s německým týmem do, do Česka. Já jsem na všech stadionech byl, takže jsem spíš to chtěl jako podívat se někam po Evropě, abych měl mm -hmm. jako další zážitek. Uh, takže jsem chtěl třeba Španělsko, Anglii mm -hmm. a tak dále, a tak dále. A nám slovali zrovna liberec, takže na druhou stranu jsem se jako podíval v vozovkách domů, i když doma jsem nebyl, protože jsem třeba na to nebyl čas, ale my jsme tenkrát teda dostali liberec. a a první z toho dvojutkání, protože to byla tenkrát ta, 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 ta skupinová fáze, tak myslím, že uh, to bylo úplně první utkání v Evropské lize, dokonce, tyho, že jsme hráli s Libercem právě doma. A my jsme po poločase 2-0 vedli. A to byly naposl... poměrně rychlí góly, to bylo no, no, naprosto zasloužení, jako jo, určovali jsme, možná to mělo být možná 4-0 a tenkrát. A, a, a vlastně potom Liberec ve druhém poločase. Uh, Snad z první střely nebo ze druhé střely na bránu, úplně z takový střela ze fakt 40 metrů doprostřed brány a, a náš golman to takhle chtěl chytit do ruku a, a takhle se mu to nějak přes prsty jako proklouzlo a, a ten balon takhle se došoural za zelenou, za takže najednou oni dali na 2-1 a, a, a v zápětí e, jsme udělali chybu v rozehrávce a nahráli jsme jejich útočníkovi. Který, který šel na bránu a, a během pěti minut to nám navrhnuli z ničeho na dva dva, ačkoliv vlastně ten průběh utkání tomu vůbec takhle jako neodpovídal. A pro nás to byl takový show, že si pamatuju, dnes tři minuty na to Radek Kováč tenkrát zhávičkoval z druhého tyčku takže my jsme během pěti, osmi minut mohli najednou tři dva prohrávat. No a nicméně ten zápas pokračoval a, a vím, že ještě byla v poslední minutě standardní situace na druhé straně a, a já jsem tenkrát spal prostě fakt tisíciprocentní šanci já jsem to nevím, na malým vápně úplně sám, nelídaný, a chtěl jsem to prostě vedle Golmana dát placíro, a nevím, z jakého důvodu jsem to na poslední chvíli rozhodl, že to zahraju šajtlí a, a dal jsem to fakt o milimetry vedle. A tenkrát jsem ten librec mohl jako, jako tím letím gólem jsem ho mohli porazit. No. Takže první utkání skončilo 2-2 ve Freiburgu, ale pak jsme jeli na tu odvetu, protože mezi tím jsme ještě hráli se Sevillou a, a s Tenkrát tam byli Portugalci, Estoril, a pak jsme jeli na, na to čtvrtý kolose do, do Liberce. A mně se tam povedlo s Freiburgem poprvé vyhrát. Protože já jsem mm. v Liberci jako v české lize s Hradcem ani s Teplicama nikdy nevyhrál. Já jsem tam vždycky maximálně remizoval, takže že tenkrát se nám poprvé povedlo ten, ten Liberec v úzovkách dobít. Vy jste vlastně v některých rozhovorech dokonce uvedl, že že teda se na to vlastně docela i těšíte, hlavně kvůli tomu, že se konečně budete moct taky jako blajsknout před uh, svýma blízkýma, uh, kamarády a tak podobně. Ale jo, tak já jsem, já musím říct, že my jsme tenkrát měli opravdu dobrý mužstvo a, a já jsem jako věřil, že uh, uh, že proti, proti liberci uspějeme a, a jak, jak jsem říkal, tak my jsme my jsme to první utkání jako měli zvládnout určitě za tři body a, a, to druhé utkání jsme za tři body zvládli, když pak asi od té 70. minuty nás Liberec poměrně začal jakoby, uh, my jsme tam 2-0 vedli, oni dali, oni dali, kontaktní gól a pak v těch 15 minut, 20 minut ke konci jako docela tlačili, jsme byli docela pod tlakem, ale jako jsme to ubránili. A jak říkám, jak jsem říkal, my jsme měli tenkrát dobrý mužstvo a, a nevadilo mě, že, ne, nebo aspoň, říkal jsem si, aspoň člověk má možnost se ukázat uh, jakoby těm českým fanouškům nebo vůbec tím, těm, těm mým známým, jo, vlastně jak, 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 s, jakým stylem s tím Freiburgem hrajeme a jakou hrou se prezentujeme a, a byla možnost vlastně to ukázat všem, všem, lidem, protože v České republice, protože ty poharové utkání většinou sleduje celá republika těch, těch našich zástupců těch, v těch evropských soutěžích, takže, takže to byla nějaká možnost se ukázat, protože já jsem jakoby, to zase tak po nějakým, nějakým drobnohledem v tom Německu nebyl, nebo že bych, že bych byl zase tak sledovaný. Takže pro mě to byla tenkrát možnost. A, a, a když už nám ten Liberec nalosovali, tak tak pak už jsem to přijmu, že to taky já už jsem, se, už jsem se na to těšil, jako, no, protože to byla furt Evropská liga. a Ačkoliv jsem hrál za německý tým, tak samozřejmě jsme chtěli ten český tým porazit. My už jsme se teda o tom hodně bavili, o té podpoře ze strany rodičů, ale vlastně předpokládám, že rodiče za vámi jezdili právě i do Německa, ne teda asi úplně často. Jednou za půl roku, no. Jednou za půl roku. Mm -hmm. A už jsme se o tom taky bavili, ale pak vlastně v sezóně 2013-2014 vám do Freiburgu přišli další dva čeští hráči, byl to vlastně teda Vladimír Darida a Václav Pilář. A přebral jste vy tu roli toho, který jim ukazuje, kde co je, uh, kam by se mohlo jít a co by se jim třeba hodilo? Tak to musí říct oni samozřejmě, jo, Pilka <laughs> s Láďou, ale, ale snažil jsem se o to, neviděl, jako, uh, tak byl jsem tam už nějakých 6 let a kluci přišli, takže jsem se jim snažil pomoct, tak jak uh, tenkrát Henia Benčík pomáhal mě, tak jsem se snažil pomáhat i já jim, ať se týče co se týče nějakého překladu nebo, nebo prostě cokoliv, co, co s tím souviselo, ať už co, co, ponítil teda trenér, nebo když jsme byli někde, když bylo potřeba něco vyřídit ve městě, nebo, nebo když jsme šli nějakých restaurací, ale jak říkám, tak ono to jde potom strašně rychle, ale, ale, my jsme si, myslím si, že padli, jakoby, je to taková radita, že jsme se v jednom německém týmu potkali tři, jako, jo? ale my jsme si, myslím, padli jako docela do a docela dobře jsme se doplňovali a, a hned to tam bylo takový i pro mě veselější, ačkoliv já jsem se tam jako necítil nějak jako osamocen, mm. a, protože jsem tam v tom Freiburgu měl rád, měl jsem tam spoustu kamarádů, ale pak, když přijde ještě taková ta, ta česká, česká stopa, jako nebo, nebo, ten nějaký další Čech, tak, tak je, to, je to... jiný prostě něco, jo? Je, je to i ten český humor samozřejmě, tak, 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 ten je takový specifický a, a, a jsem, já jsem jako zpětně rád, že, že jsem oba dva kluky poznal. vaše Pilař vůbec je hradečák, že jo? takže vlastně s obouma udržujeme kontakty do teď, i když samozřejmě oni ještě mají svoje kariéry, takže to není jako tak intenzivní, tak jako to bylo ve Freiburgu, kde jsme se viděli každý den, ale, ale udržujeme jako ten kontakt do A, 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 já jsem rád, že jsem je poznal a, a vlastně oni v té době byli tenkrát byli, když vlastně Pilka ne, Pilka měl pozranění s tím kolenem, ale byli to vlastně naši reprezentanti. A jako určitě i do toho Freiburgu oni uh, přinesli kvalitu. Já vím vlastně, že Vladimír se o vás moc hezky zmiňoval. On totiž v jednom rozhovoru dokonce uváděl, že vy jste byl první, kdo mu překládal rozhovor pro klubové stránky. Jo, jo, no tak to je, to, to je pravda, to jsem, to jsem tenkrát překládal. Já myslím, že ty, to je možná někdy dohledatelný tyjo, na YouTube, ale a když jsem to pak viděl, ty, tak jsem se ani nemohl poslouchat, jak jsem to, jak jsem to překládal. <laughs> ale. E, Jo, tak to, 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 já si ten rozhovor pamatuju a, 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 bylo to fajn, jako ta doba, tato, společná doba byla, byla fajn. Bohužel Pilka teda musel potom po nějakém roce to angažmá jeho vinou zranění tam, tam skončilo. Ten má teda smůlu jako na, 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 ty zranění a, a Láďa tam, ten tam vydržel teda do té doby, dokud jsem tam vydržel já, ale bohužel pak to, to působení osmileté moje a to dvouleté ládi tam skončilo teda tím, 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 sestupem, no, bohužel. Takže tím se rozešly jak cesty naše, jakoby, protože já jsem ukončil kariéru, když jsem se potom ještě vrátil v Hradci, ale vrátil jsem se teda do Čech a Láďa pokračoval, přestoupil tenkrát do Herty a je tam dodnes. Ještě k čemu bych se rád vrátil, je váš první a poslední gól právě v Německu. Ten první to byl jak se, jak se vám to povedlo? jo? E, Rozehrávala se teda standardní situace e, rohová a vy jste, vy jste teda patičkou dával gol do brány. Chtěl jste to? Nebo e, nechci se dotknout, ale byla to třeba trošku náhoda nebo štěstí? No, já vás, já vás trošku opravím, On to nebyl první gol, jako v Německu, byl to první gol v první v První leze, mm -hmm. jo, protože já jsem vlastně ve druhé Bundeslize, protože já jsem tam hrál dva roky druhou Bundesligu, první rok vlastně jsme hráli do posledního kola v postup, to nám, to nám, do posledního kola uteklo, skončili jsme čtvrtý pátý a ve druhém roce jsme tu druhou Bundesligu vyhráli a postoupili jsme, takže já jsem tam asi těch za ty, tě dal pět, pět gólů nějakých, takže, takže to nebyl úplně jako první gól za Freiburg, ale byl to první gól v první lize. A no, byl to gól patičkou, byla to náhoda, to se bude povídat, jakože <laughs> jako, vám budu říkat, že spíš to jako vyplynulo tak, že jsem nabíhal, ten, ten balon se nějakým způsobem ke mně dostal, ale já, vlastně já už jsem byl trošku před tím balónem a jediná možnost, jak, jak, která vlastně byla, jak zasáhnout ten míč, že vlastně tu nohu prostě dám za sebe, jako to, udělám jako tu patu a to, že to potom vyšlo, tak jak to všechno vyšlo, to je prostě náhoda a to se nedá jako naplánovat. To, bylo to štěstí, to bylo to bylo patičkou, no, tak bylo to hezký, ale, ale já, na něj, já na něj samozřejmě vzpomínám rád, protože to byl první gol v první Bundeslize, ale, ale na ten zápas nespomínám vůbec rád, protože to byl tenkrát e, zápas, kdy e, to byl druhý, zápas pod vedením trenéra Štrajcha, který tam je dodnes, na kterýho já nedám dopustit a pro mě je to, je to nejlepší trenér, kterýho jsem kdy měl. E, Prostě se vším všude, ať už lidsky, ať už odborně, ale, ale my jsme tenkrát. A, a on přebíral ten tým v zimní přestávce, kdy my jsme byli beznadějně poslední a, mm -hmm. a všichni nás jako odepisovali, že se stoupíme. A my jsme první kolo jarní vyhráli doma s Augsburgem 1-0 a jeli jsme na druhé kolo do Mainzu. A byli jsme plní jako takového jako očekávání, nebo prostě, že, že navážeme na to, na to první úspěšné kolo a že že prostě se zase přiblížíme, protože tenkrát jsme tím prvním vítězstvím proti Augsburgu jsme se malinko, ale jenom opravdu teoreticky přiblížili k, nějaký tý, k těm nesestupový pozici, čistě jenom teoreticky, takže jsme byli takový jako natěšený, že uděláme další ten krok a, a my jsme tenkrát startovali a po 12 minutách jsme prohráli 3 -0, jako A ve 20. minutě asi jsme dostali červenou kartu, takže my jsme, my jsme od 20. minuty hráli v Maincu prohráli jsme 3-0, takže věděli jsme, že, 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 s tím zápasem nic neuděláme. Jestli si, jestli si, to dobře pamatuju, tak už jsme i v těch deseti tenkrát žádný gol neinkasovali a, a já jsem ve druhém poločase dal ten gol, takže jsem mírnil tu porážku na 3-1, takže to byla taková poměrně hořká, hořká porážka, protože tenkrát uh, si to pamatuju, to hodnocení a ta analýza, to utkání nebyla úplně pěkná. <laughs> O, co teda nebylo asi úplně pěkný, byl taky váš poslední gol za Freiburg, ten byl teda do vlastní brány. I když teda já jsem na to ještě včera koukal a mně trošku přijde, že jste ten balon chtěl asi odkopnout, nebo, nebo, je to takový trošku můj pocit, jo, úplně teda... jako když to mám popsat dvěma slovy, tak to popíšu noční můra. <laughs> ne, je to, je to... Je to... Byla to situace kterou, když si dneska lidi pustí, samozřejmě ty připomínají neustále, já jsem je viděl milionkrát, jo, nechci říkat tisíckrát, ale milionkrát snad a, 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 vyčítám si do dodnes, i když dneska už s tím, že Freiburg znovu postoupil jako do první ligy, tak si říkám, že, že, už snad není potřeba si to vyčítat, ale opravdu jsem si to vyčítal často. Na druhou stranu si říkám, že není moc jako si co vyčítat, protože ono to vypadá poměrně, jakoby, skoro že bych řekl, jako Nechci říct směšně, ale, ale, ale vypadá to zvláštně minimálně. Ale ta situace byla taková, že, e, že byl tohle zápas v Hanovru můj poslední, kdy já jsem jako deklaroval, nebo jsem oznámil, že, že prostě po, po sezóně skončím. A, a my jsme tenkrát hráli do posledního kola v, v, v stup, před poslední kolo jsme porazili Bayern, takže velká euforie a, a stačilo nám futkání v Hanovru neprohrát a, a byli jsme zachráněni. Ona no, to vůbec byla taková paradoxní sezóna celá, prostě on i tenhle vlastní gol do toho zapadá, protože my jsme šestkrát, šestkrát za tu sezónu jsme ještě v 90. minutě vedli. Mm -hmm. A šestkrát nám ten soupeř v 90. minutě, nebo v 90. a vejš, 91., 92., 93. nám vyrovnal. Takže my jsme přišli o 12 bodů, jako by úplně, jako to podle mě do Guinnessovy knihy, jako jo, že, že že, to opravdu v té sezóně šlo všechno proti nám a, a, a vlastně vygradovalo to tímhle posledním utkáním, kde my jsme 1-0 prohrávali, běžela, nevím, 75. minuta nebo nevím kolikátá, a, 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 vlastně z, z, naváděl balón ze strany, dával přihrávku pod sebe a, a, tam jejich hráč, jejich hráč střílel přes nějaký našeho hráče, Golman to nějakým způsobem chytil, ale ten balon se postupně skákal, skákal do brány a teď Golman se rychle by otočil a chtěl to vlastně ještě vyhrábnout, vytáhnout, jakoby, který balon postupně skákal do té brány. A já jsem vlastně dobíhal jakoby, jako trošku z jiné strany, než, než ten bránkář a my jsme se vlastně na té brankové čáře střetli. A mě ten krok vyšel tak, že mě ten prostě krok vyšel že jsem měl levou nohu stojnou a pravou nohou jsem to chtěl odkopnout jakoby, jakoby prostě ven z té brány. Nebo nártem, nebo vnější, vnějším nártem. No a, ale vlastně teď já to chtěl odkopnout ale, a ten golman tam byl vo, vo zlomek setiny prostě dřív než já a, a vlastně a já jsem možná i úplně na poslední chvíli jako i na to zareagoval a on jak se to snažil by vy, vyboxovat směrem ven, tak to vyboxoval mě jakoby do holení kosti. Nebo tady někdo těch... A od té holení kosti se to odrazilo přímo jako do brány, do sítě, ale ono vlastně v ten okamžik, jak já vlastně švihám tou nohou, tak to vypadá jako, že já vlastně... Krásně jsem to tam zavěsil, jako Ale idea byla teda taková, že já to tou nohou vykopnu, ale možná, jak jsem byl v té poslední chvíli, a už jsem viděl, že to ten golman, ale už ten pohyb prostě nezastavíte. Takže ta noha mě vlastně pokračovala dál. A, a vlastně to dopadlo, jak to dopadlo. No. Že, že, že se to odrazilo od mýho do, do vlastní sítě. A, a, a dneska je na YouTube nadpis Crazy Own Gold. A jakože jsem šílenec. No, takže, takže to tak možná vyznělo. A takhle vlastně skončilo moje osmileté působení týho, v Německu, který bylo snový, fantastický, nedám na to dopustit a, jsem vděčný a šťastný, že jsem to mohl jako prožít. A, a tak to skončilo takhle nešťastně. Na druhou stranu, já zase, když to, se na to podívám trošku teďka s odstupem času a s nějakým jistým nadhledem, tak tak se možná stalo to, co se stát mělo. To, že se to stalo mně, holce se to stalo mně, ale stalo se to tomu klubu, že teda se stoupil a ten tým se radikálně změnil. A změnili tam spoustu věcí. A udělali hmm. řez a, a začali jinak trénovat. Prostě u, u, udělalo se tam tlustá čára a, a spoustu věcí se změnila. A jim se povedlo hnedka první rok postoupit zpátky do, do první Bundesligy. Měli tenkrát spoustu štěstí. tu, tu, tu smůlu, který jsme si jako vybrali, bych mm -hmm. řekl, v té poslední sezóně, tak, tak naopak zase v té postupové sezóně se k ním přiklonilo spoustu štěstí, aspoň takhle mě to teda vyprávili. A vlastně oni z toho profitují dodnes. Jakoby, mm -hmm. z toho, že tam udělali tyhle ty změny a, a vytvořili nový tým. A, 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 dneska vlastně, dneska ráno jsem se probudil a Freiburg hrál včera, já, já, já už jsem začal teda spát, protože jsem netěl, nebyl tak dlouho vzhůru. A, a postoupili ve čtvrtfinále německého poháru, postoupili do semifinále německého poháru. Jsou momentálně v, v, v německé Bundeslize vojí o, o, o postup do kvalifikace ligy mistrů, mm -hmm. nebo minimálně o, o, o příčky zaručující účast poháru v Evropě. A je, je to moc fajn a, a hrozně jim držím palce, protože protože jako je tam jako kus mýho srdce. Jo. narodili se nám tam dvě děti, takže je to prostě pro nás Freiburg srdeční záležitost a, a vždycky jako srdce zaplesá. A je to teda, netýká se to jenom naší jako nejužší rodiny, ale, ale i, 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 spoustu jako lidí, mých známých, tak bych řekl, že díky tomu, že já jsem tam působil, tak i tomu v Freiburgu fandí. Jak vy jste říkal, bylo to skutečně s nové angažma, protože v první lize za Freiburg jste odstartoval přesně stokrát, v druhé lize potom více jak 50 krát a i během vlastně všech těchto těch přes 150 utkání jste dostal jenom jednu jinou červenou kartu. Jestli jsem to teda správně našel, to si přiznám, že, jstej. <laughs> já, já, já se že, že si nejsem jistý. Já si připravím, že jestli myslíte, že jako... Měl jsem dvě červené karty. Tak já ale jsem jed našel... jednu v první lize. Zase, ta, ta, jo? Ta, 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 jednu v první lize a jednu ve druhé lize. Tak já jsem našel jenom tu jednu. No, to vypadá jako, že vás tady chci jako furt opravovat, ale ne, ne, určitě to tak není. Ale, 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 jako uvedu to teda, určitě. tak, jak, jak, to ve skutečnosti bylo. Měl jsem jednu červenou kartu ve druhé lize a jednu, jednu v první lize. A tak to prostě je, no. Tak v Čechách jsem vyloučený nebyl, v Německu jsem byl vyloučený dvakrát. <laughs> Ta pravděpodobnost, že, že budete vyloučený na pozici obránce je, vyšší než, než na pozici útočníka, tak to prostě je a, a hol někdy musíte hasit něco, co, co, prostě nejde už uhasit jinak, než, než z, Uh, pomocí nedovolnýho zákroku pomocí faulu a, a jsou daný určitě nějaké pravidla a někdy prostě to přerušíte dvakrát uh, pomocí jako takzvané faulu za žlutou kartu a jdete ven. To je, je to jednoduché, je to, je to rychlé. No i tak vlastně ty dvě karty během celého, celé té vaší kariéry jsou jako poměrně málo nebo na to, kolik let jste na hřišti no. strávil tak ty dvě karty nejsou úplně moc. Jo, tak já jsem asi nebyl úplně zase takový brousek, jako já jsem, jako snažil jsem se hrát tvrdě tak nějak, jak jsem uměl, nebo agresivně, jako, ale, ale agresivně ne záludně, nebo ne, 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 ne s cílem někoho zranit, nebo, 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 někoho, jako, jsou dneska takové likvidační fauly, tak, tak to, to to prostě nemám v povaze, ani ani, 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 jsem to ani neuměl, nebyl jsem na, dostatečně chytrej natolik, jako abych, abych že je spoustu hráčů, který, který, který to umějí a, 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 budu vám tvrdit, že, že to v tom nebyl úmysl, ale, ale, ale ten úmysl v tom byl. Takže já jsem nikdy jako nechtěl nikoho úmyslně jako zranit a jsem se to hrát v rámci fair play, nebo v, ne, v rámci fair play jsem si vědomý to, že jsem si po, po, pomáhal samozřejmě i i nějakýma menšíma faulama, ale, ale jak říkám, no, tak dvě červené karty, no, tak asi to k tomu patří a, a... asi, asi, asi byly dvě, no, tak zaplať pám, že nebyly tři. <laughs> <laughs> oh. Tak vy jste potom teda po osmi letech uh, kariéru v Německu uh, ukončil jako volný hráč s tím, že vám tenkrát udejně ještě bylo nabízeno, uh, že z Německa můžete odejít do různých prvoligových českých týmů, vy jste dal ale přednost tehdy druholigovému uh, hradci. Uh, je to teda kvůli tomu, že ten hradec vás tak trošku jako vychoval a připravil vás na celou tu profesionální kariéru nebo, nebo že z toho hradce jste měl největší takovej řekněme, ten, ten růst? No, je to, je to jak říkáte, e, nebo respektive ještě takhle. Já jsem vlastně v Německu skončil, mě bylo, mě bylo 35,5 a, a tu kariéru jsem tam ukončil, ale s tím, že už v Čechách hrát nebudu. Jo, to, to, to bylo prostě, i takhle jsem to v tom Německu podal a, a, a tak to prostě bylo a, a i s tímhle úmyslem jsem se to takhle šel do Čech, že jsem prostě s fotbalem skončil. Že jsem byl opravdu, jakoby, my jsme tam poměrně jako v tom Německu hodně trénovali, jako byly to intenzivně dvakrát v tréninky a, a, dlouhý tréninky a, a, a i jsme tam kolikrát hráli uh, o to, aby jsme se udrželi. Takže, takže já jsem byl psychicky, jsem se cítil i za tu celou dobu poměrně opotřebovaný a už ne úplně tak jakoby fit. Uh, Nemyslím jako fyzicky, kondičně, ale, ale, ale spíš mentálně, jako mm -hmm. jsem byl potřeboval. Takže jsem šel do Čech s tím, že, že prostě končím s fotbalem. No, takže jsme se nastěhovali, zhrizovali jsme se veškerý papírování, administrativa a tak dále a tak dále. No a pak e, měl jsem do toho telefonáty z českých klubů pro abych e, jako hrál ještě za ně. Já jsem to všechno odmítal, říkám ne, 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 já jsem se rozhodl. No a pak, pak mě teda potkal ještě Jeden funkcionář hradecký, ty jsme se potkali čistě náhodně, a, a ten mě začal říkat, jo, a jestli si nechci pomoct hradci. A, a ve mně se to tak nějak jakoby, z ničeho nic, ve mně se to jako trošičku nějak zlomilo. Tím, že mě oslobil ten hradec ještě a říkal jsem si, sakra, tak já vlastně nevím, jestli úplně chci končit. A byl jsem plný toho vlastního gólu a toho sestupu a teď teď vlastně ty myšlenky. A furt furt jsem to měl před očima a říkám, chci já vlastně takhle končit jakože. Že, že, tu kariéru, která byla krásná, skončím jakoby ne, ne na pomyslným jakoby, e, jako v tom vrcholu, ale na, na takovým pomyslným dně, jako jo, protože to, mm. to, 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 bylo jako takový určitý, určitý, neúspěch, nebo nějakým neúspěchem. A teď jsem dostal nabídku jakoby z Hradce a teď jsem si říkal, já jsem s tím Hradcem tenkrát taky se stoupil. Jako, jo? a teď jsem si říkal, tyjo, možná, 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 že tady mám ještě jako nějaký vroubek, toho, že, že, bych jako měl něco, Uh, tomu Hradci ještě vrátit, no tak, tak se to ve mně jako tak nějak uh, asi týden, ten jsem ještě na dovolenou, takže se to tam celou dobu ve mně tak nějak uh, uh, ty myšlenky se mi honily hlavou, řešil jsem ten krát i s manželkou a nakonec jsem se teda rozhodl, rozhodl tu nabídku Hradce přijmout, absolutně nepřikázal v úvahu, že bych šel hrát ligu nikam, nebo že bych hrál fotbal ještě teda někde jiné než v Hradci, jako jo, tak jestli někde, tak tak prostě v Hradci takže první, co jsem si teda musel vyřešit, je, že, že jsem teda volal do Freiburgu trenérovi a, a ředitelovi, protože oni tenkrát chtěli, abych ještě pokračoval ve Freiburgu rok a já jsem jim říkal, že už prostě ne, že už prostě nemůžu hrát. Jako. takže, takže i, i, tam jsem to teda jako jim volal, jako, protože jsem jim to chtěl jako vysvětlit, takže tam to snad jako pochopili. Jako, uh, I když se možná v první chvíli byli dost překvapení, ale vysvětlil, jsem jim teda, že ještě teda rok budu, že jsem se rozhodl ještě rok pokračovat v té kariéře v Raci ve druhé lize a, a, a tenkrát e, jsem si dal jako cíl, že, že bych jako s tím Hradcem chtěl postoupit do té první ligy a, a, byl jsem přesvědčený o tom, že můžu tomu Hradci jako pomoct. Mm -hmm. jo, že, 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 jsem ještě ve stavu, kdy, kdy, kdy tomu týmu mám co dát a navíc ještě to trénoval tenkrát Bohouš Pilnej, můj bývalý spoluhráč, to byl vlastně to byl ještě taková rarita, vlastně to byl spoluhráč z doby, když my jsme tenkrát v těch 22, 22, 23 jsme s Hradcem sestoupili, tak ten Bohouš Bohuš byl se mnou tenkrát v týmu jako spoluhráč a, a, teďka to ten Hradec trénoval, takže i to byla taková nějaká jakoby, takový to, takový to pucle, který jako to, to všechno jako, že to všechno do sebe zapadalo. Říkal, že to je možná ještě to správné rozhodnutí. A, a, i v něm jsem měl, jako, jsem měl rád jako spolu, spoluhráče. A, a takže i, i, potom ta naše budoucí spolupráce fungovala na velice dobrý úrovni a, a, a taky hrozně rád na to vzpomínám. A, a, to, že to nakonec dopadlo, tak se ukazuje, jako, že bylo moje správné rozhodnutí si o rok ještě tu kariéru prodloužit, protože se mi zase z toho pomyslného jsem se na nějaký ten pomyslný vrchol, i když už to nebyl úplně ten vrchol té kariéry, ale, ale, už jsem končil jsem na určitým vrcholu, že jsme, že jsme zase postoupili jako uh, do, z druhé do první ligy. A, a, že ten škraloup nebo ten vroubek nebo ten rest, který jsem měl uh, k tomu hradci, jsem tímhle splatil. My jsme se dlouho bavili o přesunu z Čech do Německa, proto bych asi přesun z Německa do Česka úplně nerušil, teda neřešil. Spíš bych se akorát zeptal, jak přesun z Německa do Česka zvládly právě vaše dcery. No, uh, zvládly ho, tak ta menší, tak to, tam tam nebyl žádný problém, jo? Tak ty ty bylo tři roky, tak, tak bych řekl, že to ještě asi tak jako nevnímala. Mm -hmm to ta, ta vlastně ani nechodila v Německu, nebo respektive chvilku chodila jenom do školky a, a vlastně se tam ještě ani nevytvořila, v, v tom kolektivu nebyla nebyla součást nějakého kolektivu, vlastně měli jsme ji doma, takže krom těch chvilinky, kdy jsme to zkoušeli, jako jí dá do školky a pak jsme jí jako vyhodnotili, že nemá cenu jako kvůli kvůli jako jazyku a jako rvá to tam na sílu, když jsme věděli, že se budeme vracet. Ale ta, u té starších to bylo samozřejmě trošku komplikovanější, protože ta tam prošla celou tu školku, celou školku tři roky nebo tři a půl. Už byla součást nějakého kolektivu, chodila tam, udělala tam první třídu, takže pro ní to bylo, pro ní to bylo jako takový smutný, protože už tam měla i, i kamarády a bylo to možná i pro ní Takový trošičku bolestný, nicméně. Hmm, uh, ještě nebyla. Třeba u toho, uh, když vzpomenu tenkrát na toho Heniu Benčíka, který, který uh, to, na toho Slováka, který tam byl v mých začátcích, tak ten měl taky dvě holky, tak uh, ta jeho starší, když odcházeli z Německa, tak a vraceli se tenkrát na Slovensko, tak tak tam měla strašně s tím problémy, protože už byla tak vázaná na ten kolektiv a, a na ten život v Německu, že vůbec do toho Slovenska nechtěla brečela a, mm -hmm. a byly to v ozovkách nějaké relativně scény, jako říkal, že to takhle vyprávil. Tak tohle my jsme naštěstí jako neřešili a, a, a samozřejmě to pro ní bylo smutné, že nějakou možná slzičku uronila, ale ale relativně brzo jako na to zapomněla a začlenila se do kolektivu tady, nastoupila hned do druhé třídy a jsme tam do toho Freiburgu pravidelně jezdíme, tak ještě ty jeden, dva roky se vždycky na tu bývalou třídu šla, šla podívat, ale potom už si sama cejtila, že, že vlastně tím, jak už mezi nima není, tak, tak vlastně takový to pouto, pouto se uvolňovalo, až, až až vlastně teď už jsou na to jenom takový, takový vzpomínky. A... Takže se s tím vyrovnali, protože nic jiného ani nezbývalo. Ještě by mě možná trošku zajímalo, jak zvládla přechod z Němčiny do češtiny. No tak to, to v tom nebyl žádný problém, jo, protože my jsme doma se bavili česky, mm. takže ona uměla česky perfektně. A Spíše jen taková trošku škoda, že ona uměla relativně slušně německy. Za ty tři a půl roku ve školce si to dost naslouchala, měla perfektní výslovnost, jako opravdu jako, jako rodilá Němka. A, a pak v té první třídě už začali dělat i trošičku tu gramatiku, takže ona měla určitý, určitý uh, stupeň nebo určité uh, určitý znalosti uh, s té Němčiny měla. My jsme se to potom snažili ještě tady nějaký rok udržovat, že jsme sdělili do to do do, do. Speciální školy, aby, aby vlastně nestratila tu řeč, aby na to nezapomněla, ale moc se nám to úplně jako nedařilo a, a pak jsme se teda na to. Uh, pak už jsme to teda jako neřešili, protože se nám to tam úplně neosvědčilo v těch pardubicích, takže jsme to nechali tak nějak volně plynou a říkali jsme si, že snad jako tam nějaký ty, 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 ty závěty tjo, nebo nějaký ty. ty, ty ty vrity v tom mozku zůstaly a že, že se jí to jako zase opráší, až ve škole bude mít Němčinu, což se teď děje. A, a ona sama jako vzpomíná nebo si rozpomíná na určité věci. Řekl bych, že ta Němčina se učí relativně lehce. A ta výslovnost zůstala, takže to má dobrý, ale, ale bohužel jako takovou tu, tu ona um, uměla docela plynule mluvit a, a všemu rozuměla, tak, tak to zapomněla. Prostě jako mm. vlastně to bohužel. Pár let to je a teď to není, zase by se to naučilo. <laughs> uh, rozebral bych teda ještě poslední téma. Uh, to vaše ruční angažmá ještě v Hradci. Končila tam teda ta vaše řekněme sportovní kariéra, nebo ta kariéra toho hráče a pak jste vlastně ještě začal teda dělat toho sportovního manažera v Hradci. Uh, my už jsme se o tom trošičku bavili. Uh, když byste teďka zpětně jenom pro posluchače, diváky schrnul, co vám třeba se líbilo víc, nebo třeba, jo, no, co se vám líbilo asi víc? Jako jestli jestli pozice hráčská nebo, nebo manažerská? Mm -hmm. Určitě hráčská, protože je mnohem jednodušší. Jo, to je, je to samozřejmě náročný, jakoby fyzicky a psychicky, ale máte všechno jasně nalajnovaný, máte všechno připravený, prostě vaší povinností je přijít na ten trénink, tam odvíst nějaký ten výkon, jakoby, ale je to, když to furt beru, tak já jsem to bral jako, že, uh, moje zaměstnání bylo mým koníčkem, jakoby, mm. jo, takže vlastně jsem dělal to, co mě baví, byl jsem za to placený a odšel jsem domů. Dobrý, tak neříkám, že vždycky jsem měl čistou hlavu, ale, ale vlastně tečka. Mm. Jo, a měl jsem a o nic víc jsem se musel starat. Maximálně o to jako regenerovat správně, a abych přišel druhý den zase v pořádku, prostě držet nějakou životu zprávu ale tak, tak to jsou, to jsou víceméně maličkosti. Ale potom na té pozici manažerský najednou zjistíte, že e, vidíte ten fotbal z druhé strany a zjistíte, že to, co berete jako hráč, je au, to, to, co si myslíte, že je automatický a, a, a to, co očekáváte, že že všechno bude automaticky plněno, tak když to pak máte plnit z té druhé strany, vy, jako z pozice toho ředitele nebo sportovního manažera, tak že to zase tak samozřejmě není. Jako jo, a že se proto musí kolikrát udělat spousta věcí, spousta jednání, a zatím spousta energie, která samozřejmě není. Jako. A, a, a takže za to, já jsem za tu zkušenost jakoby, opravdu rád, protože jsem Zjistil, jak se dělá ten fotbal z druhé strany, co to všechno obnáší, a, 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 a kolik úsilí zatím je, a kolik, kolik cest, a, a telefonátů, a, a stresu, a nervů, a, a všeho prostě za tou prací je. A jsem rád, teda, že že jsem to takhle poznal, ale taky jsem strašně rád, že už to nedělám. Jo, protože jsem se v tom necítil komfortně. Je to zároveň práce, kde musíte mít ostrý lokty, prostě, jo? Kde, kde, se kolikrát i nehraje úplně férová hra, mm. jako jo? Že, že, musíte jakoby toho druhého jakoby, nechci přechytračit, ale, ale nehraje se vždycky úplně jakoby a, to, co se třeba domluví, ne vždycky platí. A, a jsou tam taky různý jako nějaký ne úplně korektní prostě jako vztahy mezi, mezi, těma lidmi. A já jsem se v tom prostředí jako necítil úplně dobře. A, takže já jsem po těch třech letech měl potřebu prostě z toho fotbalového prostředí vystoupit úplně jako kompletně. Jako úplně, úplně uh, byl jsem toho jako plnej uh, a měl jsem, měl jsem potřebu a, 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 a hlavně neměl jsem chuť dál jako v tom prostředí pokračovat a, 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 a potřeboval jsem si vyčistit hlavu a přijít na jiné myšlenky a, a, a mít určitý odstup od toho fotbalu, což trvalo rok a, a po tom roce jsem se do toho fotbalového prostředí vrátil úplně na jiný pozici, na pozici trenérský, kde jsem dodnes a, a tam, mě, tam mě naplňuje. Jako jo, to zase jsem na tom hřišti a jsem, tak jsem se bavil. Jsem v roli trenéra, asistenta teďka, ale cítím se, že, že mám, mám těm klukům co předat, mám nějaké zkušenosti a dokážu se do toho mnohem lépe vžít, než, než na tom polifunkcionářském, kde to taky vyžaduje spoustu zkušeností. A tam jsem si nebyl tak jistý, nebo nechci říct jistý, ale. Ale neměl jsem ty zkušenosti, které jsem si prožil na tom hřišti, a, a, a na tom hřišti si myslím, že jsem schopen odhadnout nebo, nebo i se vcítit prostě, jo, nebo být nějaký empatický, jak to ty kluci na tom hřišti vnímají, jako jo, to protože, jsem, protože jsem ty pocity zažíval dnes a denně roky. Jo? takže. A to si myslím, jako, že, že musíte prožít. Mm -hmm. To musíte prožít, a když to prožijete, tak, tak tomu i myslím, si trochu porozumíte. No. Tak a tyhle ty zkušenosti já jsem na, ty, na tom manažerském poli neměl, a, a jak jsem je získával, tak jsem jako viděl, že, že to není směr, kterým, kterým bych chtěl jít. Mě by ještě trošku zajímalo, jestli vy teďka v pozici asistenta trenéra se snažíte do toho hradeckého klubu zavádět trošku když to řeknu hodně hloupě, nějaký třeba německý, nějaký, nějaký německý styly, nějaký německý techniky, který jste si sám prožil právě třeba v tom Freiburgu? Hmm. A, ano, určitě, ano, <laughs> určitě, jako jo, ale ono ne všechno jde, jako jo, mm -hmm. takže uh, já jsem se tady snažil, jako i z pozice manažerský, ale ale potom vlastně vy to jako hrozně rychle vystříct jo, protože protože s, jinak se k tomu fotbalu přístupu, nebo jí, jsou prostě jiné podmínky celkově, jako v, v, Německu, nebo konkrétně v tom Freiburgu, a jiný jsou prostě v Hradci. A, a prostě nejde to prostě jako říct, teď to budu kopírovat, prostě to nejde. Jako, jo, mm. to, to, byla taková moje taky nějaká naivní do začátku představa, že bych to tak chtěl dělat, ale, ale prostě to nejde. Jako, to, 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 to nejde. Eee protože prostě to byste museli na té pozici bejt, abyste, abyste to, to ani nemá jako cenu teďka se tady nějaký uh, to, to byste museli znát ty, ty souvislosti, to, to prostě nejde. Mm -hmm. Ale samozřejmě, co jde, je já teďka na pozici trenérský, prostě za, jak jsem už zmiňoval trenéra Štrajcha, který pro mě je, je nejlepším trenérem, tak, tak, tak si beru spoustu toho, co jsem se od něj naučil, nebo co jsem s ním prožil a to se snažím jakoby předávat těm, těm klukům. Takže nejenom jako chování na hřišti, to znamená jako nějaký rady, jak se chovat jako hráč, ale, ale i chování mimo hřiště. Jako jo, tak, tak, i, i v tomhle tom se snažím ty kluky posouvat v tý jejich kariéře dál. Jako jestli, jestli si z toho něco vezmou, to už je zase jejich věc. To už já ovlivnit nemůžu. Já můžu jenom ovlivnit to, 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 to co dělám já. Takže tomhle se snažím ty zkušenosti, které já jsem nabil, tak předávat dál a i to, co bych už dneska třeba udělal já jinak, tak, tak se jim to snažím říkat, jo? protože, protože samozřejmě, že bych spoustu věcí udělal jinak. Tak to, to bych chtěl být dneska o 20 let mladší, ale mít dnešní zkušenosti, ale to, to, to bohužel nejde, toto patří vlastně k tomu přirozenému vývoji, že, že v průběhu toho života získáváte ty zkušenosti, nějakou tu, takovou tu moudrost nebo nějaký ten nadhled, který, který kdybyste měl před těma 20 lety, ale tak to byste zase vlastně byl mladý, že jo? <laughs> takže, takže, e, takže asi tak, no. Já už vlastně budu trápit, povídáme si docela dlouho, ale vlastně na konci každého dílu dávám prostor hostovi, jestli by posluchačům, divákům chtěl něco skázat, Máte něco, co byste třeba zkázat chtěl, nebo třeba něco, o co byste se chtěl s posluchači, s diváky podělit? <laughs> já, já nevím, jestli bych něco chtěl zkázat. Já, e, možná jenom. Dneska je taková složitá doba, e, ať už z pohledu toho, co bylo z nějaký kvůli tomu dvoru, nějaký... E, Uh, toho koronaviru, který tady byl, nebo teďka ohledně, ohledně té války, prostě, která jí, běží na Ukrajině, tak uh, já bych jako možná chtěl zkázat všem, aby, aby uh, aby mm, tvořili pozitivní energii. Aby vytvářeli a měli pozitivní mysl, aby měli, aby měli uh, myšlenky uh, které který nás můžou jakoby nebo který můžou ten svět naladit úplně úplně na něco jiného než než to co se teďka děje takže aby, aby ty lidi nepropadali panice nepropadali panice aby aby byli tady jako v srdci prostě otevřený a, a, a aby aby jsme se měli navzájem rádi. Tak jo. jo my vám teda ještě jednou děkujeme, že jste to pozvání přijal, že jste zrace dorazil a nashledanou. Děkuji za pozvání, bylo to příjemné povídání a nashledanou.